Tak jo, dobrý den, ahoj, díky moc, že jste přišli. Díky moc Martinovi za organizaci, díky moc za pozvání, za tu možnost být tady. A já jsem Michal Špaček, já se zabývám bezpečností na internetu obecně. Jsem programátor, vývojář webových aplikací, snažím se aplikace stavět, někdy občas ale i bourám jakýmsi určitým způsobem. Dneska bezpečnost je takový hodně obsáhlý pojem. My se budeme bavit tady o dvou různých částech, o dvou různých věcech. První z nich bude, první tak zhruba půlka, bude převážně se týkat těch sociálních sítí, Facebooku, Twitteru a tak podobně. Budeme se bavit o tom, jak se nás lidi snaží ubrat. Dneska v podstatě, respektive takhle, generace mých rodičů, ty se setkali s podvodama určitě taky, ovšem bylo to tak, že se třeba snažila obrat nějaká firma, nebo dejme tomu někdo, koho třeba mohli znát. Prarodiče, ty se snažil obrat jenom někdo v hospodě maximálně. Ovšem nás, generaci dnešní, která používá internet, se snaží obrat všichni. V podstatě na každém rohu jsou nějaký podvody, jsou nějaký mizerové, který se snaží spáchat různý útoky, páchat různý neplechy, aby obrali nás, jako uživatele internetu nebo uživatele sociálních sítí, o peníze, protože peníze se pak dají vyměnit za spoustu různých zajímavých věcí, že jo? Nebo o data, o nějaký soukromý informace, protože ty se pak dají prodat, zase vyměnit za peníze a pak zase ty s těma penězma se dá dělat různý další zábavné věci. Myslím si, že ukázat si způsoby, jakým ty útoky probíhají, co se vlastně děje, jak ty mizerové přemýšlí, jak se snaží na nás ty útoky spáchat, by nám mělo pomoct k tomu, aby jsme se nenechali tak lehce nachytat. Pochopitelně, jak vidíme, tak ty mizerové jsou poměrně kreativní a snaží se, aby se jim to povedlo, aby nás dostali. Občas se to stane. Proto je dobrý mít třeba jakoby více různých ochran, nespolíhat se jenom na tu jednu. Rozhodně se nespolíhejte na tu jednu, kterou často slyším, to se mi stát nemůže. Já jsem chytrej, to se mi stát nikdy nemůže. Vždycky, když třeba píšu o nějakém phishingu nebo o nějakém úniku dat nebo něco takového, určitě pod to napíše několik dalších lidí, to mně se stát nemůže, haha, pitomci, jak se jim to mohlo stát. A já si vždycky představuju a bavím se tím, že oni by byli ty první, kteří by se nachytali. Když si aspoň připustíte, že i vám by se to mohlo stát, začnete potom přemýšlet malinko jinak, začnete se na věci dívat trošku jinak a možná třeba se začnete všímat detailů, který byste si normálně nevšimli. Ostatně my v běžném životě praktikujeme zabezpečení s tím, že počítáme, že se něco může stát. Protože jinak bychom si nezamykali barák, nezamykali bychom si auta, že jo? Protože kdo by mi chtěl krást auto. Ale přes toho zamknu prostě. Já v autě nic nemám, ale proč bych ho jako zamykal, ale stejně ho zamknu. Co kdyby náhodou? To samé i s domem, že jo? Zamknu si dům nebo prostě něco takové. Čili počítáme s tím, že si něco může stát a podobně bychom k tomu měli přistupovat i v té bezpečnosti na internetu. Poměrně dobrý na inspiraci je letecký průmysl. Letecký průmysl je dneska jedna z nejbezpečnějších, nebo snad nejbezpečnější přeprava na světě, přeprava lidí a věcí na světě, ale stejně pořád ty letadla padají, že jo? Vy jste třeba reálno problém Boeingu 737 MAX, kde ten software nějak úplně, no to je jedno. Takže pořád počítají s tím, že se něco může stát a snaží se tomu vyvarovat. Snaží se třeba tam udělat víc různých ochran a tak podobně. Někde jsem slyšel, že k leteckým neštěstím dochází ve chvíli, kdy se v tom letadle podělají tři věci. Že nestačí jenom jedna, ale musí být tři. Já už si nepamatuju který, ale většinou prostě třeba pilot, druhý pilot a prostě upadne šroubek. A pak se něco stane. Když upadne šroubek jenom, tak pořád tam jsou piloti, kteří něco dokážou. Takže podobně bychom měli myslet na zabezpečení nás. Budeme se teda bavit o sociálních sítích převážně, protože to je místo, kde se lidi snaží spolu bavit na různý úrovni, na různým způsobem. A tím pádem je to teda místo k setkávání lidí a ty lidi občas nemusíme znát. Ukážeme si několik reálných případů, které se opravdu staly, kdy se buď to mizerové úspěšně, více či méně úspěšně, někdy více, někdy méně, snažili nachytat ostatní lidi. Zkusíme se z toho poučit, jak takové útoky probíhají, co se tam vlastně stalo, v různý detaily a podle toho se nějakým způsobem zabezpečit. V druhé části se pak budeme povídat o heslech, protože hesla jsou, no to asi nemá co doma povídat, co jsou hesla a kolik jich máme, řekneme si potom v druhé části. Když budete mít prosím vás dotaz, zkuste se zeptat hned, ať vám to neutíká nebo něco takového. Nečekejte, až dám prostor na dotazy, protože v zápalu boje bych na něj mohl zapomenout.
Takže jakmile budete mít dotaz, zeptejte se prosím hned. Normálně mi klidně skočte do řeči, mě to vůbec nevadí, předušte mě v půlce slova, mě to je fakt jedno. Mě jde spíš o to, abyste se něco nového naučili, nebo když vám něco nebude jasného, klidně do mě. Tak, pokud někdo používáte Twitter, můžete mě sledovat na téhle strašně divné adrese, kterou jsem si založil, když jsem byl mladý a hloupej. Teď už jsem jenom hloupej. A proto jsem si nezměnil ještě. Teď už vlastně nemůžu, takže tohle je O a to je Z na konci. A je to prostě divný. Můžete mě sledovat na Twitteru a já tam občas dávám nějaký tipy z bezpečnosti nebo z nějakého tohohle z toho divného světa. Případně na webu mám odkazy na některé přednášky týkající se bezpečnosti. Můžete mě sledovat i na Facebooku, třeba tam právě podobné věci. Pojďme na to. Tak, první případ je případ Tomáš. Jenom si lidi buď to něco zveřejnili, nebo se jim snažil nachytat, mám od nich povolení to používat, nebojte, jsou tam reální jména, jsou to reální uživatelé, reální lidé. Pan Tomáš se jmenuje Tomáš Heřmanský. Jednoho krásného dne zveřejnil na Twitteru to, že je línej. Takovýhle tweet si napsal. Vrchol mé lenosti. Přišel mi výpis banky chráněný PINem. Banka mu poslala prostě e-mail nějaký výpis. A než abych hledal ten PIN, tak jsem radši hrubou silou uhádl heslo, ani nemusel zvednout zadek z křesla. To se mi strašně líbí, že já jsem na tom podobně. Prostě než abych se vohnul do šuplíku, tady takhle někam ke stolu, tak prostě radši budu dělat něco mnohem jako složitějšího. Ale prostě budu mít dobrý pocit, že se nemusím zvednout. Podle toho taky potom vypadají moje nohy, kterým prostě už mi moc nechodí a tak, protože prostě mám podobný přístup. Zveřejnil takový obrázek, kde spustil nějaký program PDF Crack a tady je nějaký ten výpis toho, co mu přišel z banky. Nastavil, že minimální délka hesla má být 4 znaky, maximální 4 znaky, klasický PIN a může to být 0 až 9. Tenhle ten obrázek celý vypadal pak takhle. Tenhle ten obrázek zveřejnil Tomáš. Tady je vidět nějaký data, nějaký číslička, tady je vidět, že mu to našlo jeho heslo a to se snažil rozmazat, aby někdo nepřišel na ten jeho PIN. Rozmazal to a takový ten obrázek dal na internet. Já jsem na to koukal a říkal jsem si, tady ty kódy, to je strašně divný, tady jsou nějaký rozsypaný čaj, nějaký další rozsypaný čaj. Tyhle ty kódy tam nebudou jen tak pro nic za nic. Ale už jsem na to neměl čas, musel jsem někam utíkat, takže já jsem si podívám se na to později večer. A i ty kódy, ale to je divný. No, naštěstí přišel Pavol a vyřešil to za mě. Napsal, odpověděl, myslím, že do té banky stejně budete muset jít, protože ten váš PIN se dá zjistit. A tady je potom část programu, kterou Pavol aplikoval na ten původní program. A zjistil, respektive vzal tyhle ty čísla, co tady jsou, jako file ID a nějaký U a O, tady ten rozsypaný čaj, co tady je. A tomu programu, který slouží na to lámání hesel, v podstatě je předhodil. A ten program pro to lámání hesel potom pracoval, jako by pracoval na tom samém dokumentu, který obdržel tady Tomáš. On se jednoznačně identifikátor toho souboru, pracoval jako by na tom samém souboru. Pavel ho neměl k dispozici, ale díky těm čísličkům tady v podstatě měl ten samý, jakoby v úzovkách, ten samý identifikátor. Zjednodušeně řečeno ten samý elektronický podpis, už to hodně zjednodušuje. Díky tomu, díky těm čísličkům dokázal zjistit, že ten PIN byl 1033. Tady trošku ta trojka takhle, jakoby, když si představíte, tady jednička. Když máte hodně dobrou představivost, možná to tam uvidíte. Čili Tomáš zveřejnil takové čistička, ale přesto šlo zjistit jeho PIN. Poučení z toho, nezveřejňujte čistička, kterým nerozumíte. Já vím, že je většina takových, jo. Ale to, co se vám zdá, jakože Bůh ví, co to je, a to nemůže nikomu nic jako k ničemu být, takovýhle z ty věci nezveřejňujte nikde, protože nikdy nevíte, kdo bude chytřejší než vy. A vždycky někdo takové je, to si neberte osobně, prosím. Někdo bude vědět, k čemu ty čísla jsou a může je prostě potom použít zpětně na nějaký prostě další věci, které třeba byste nechtěli, aby ten člověk udělal. Třeba tady zjistit nějaký PIN. Tomáš, když zveřejnil ten obrázek, tak on se pak vymlouval v uvozovkách, že to je nějaký prostě stejně nepoužívaná karta a podobně. Nicméně pořád jako poučení z toho, nezveřejňujte věci, o kterých nevíte přesně, co jsou. Můžete je začernit, normálně přesto plácněte černý čtverec někde v malování, nebo to nezveřejňujte vůbec. To je asi nejjednodušší. Dá to nejmý práce. No?
Takovýhle věci prostě na internetu to nepatří. Bohatě by stačilo tohle co, obrázek tomu se dokreslující, ale tady je v podstatě jako díky němu unikla podstatná informace, kvůli který Tomáš mohl přijít o swipy. Tak, podobný případ, jo. My jsme řešili to začerňování, protože tady Piráty v rámci organizace nějakých věcí. Aha. A víceméně jsme došli k tomu, že vlastně skoro jediný program, který já to jde použít malování, protože jakýkoliv jiný program používá vrstvy a vrstvy z toho obrázku, zkušený jako člověk, odebere takhle. Tak. A malování má tu výhodu, buď to musí být teda specializovaný program na začerňování textu, nebo to musí být malování, který nepoužívá vrstvy. Tak. A jede automaticky přes všechny. Tohle ten obrázek vlastně jenom pozměněný, ale ty data o tom, co je pod ním, tam je. A jde to jako velice rychle přečíst. Dávajte si pozor, díky za poznámku, dávajte si speciální pozor na třeba mobilní telefony. V mobilních telefonech je programek na úpravu fotek, nebo na kreslení přes fotky, nebo jak to říct. A typicky iPhone má takový hezký jako štětec, který čím díl kreslíte, tak tím více je to černější, že jo? Takový, já nevím, jak se tomu nástroj přesně říká, ale vlastně takový nějaký štětec, když přetáhnete jednou, tak to jenom jakoby zešedne trošku víc, když dvakrát, tak to víc zešedne ještě. Když to uděláte 150krát, tak je to konečně černý. Skoro černý. Problém je ten, že vám se to může zdát, třeba záležitě bude tady na sluníčku, že to jako už je černý a že to nikdo vědět nebude. Všem stačí to dát do nějakého Photoshopu, přesně jak si říkal, a trošku tam změnit ten poměr těch barev a oni čísička zase vystoupnou. Takže proto nejlepší dát přes to čtverec, prostě opravdu nějaký, uložit to jako klasický obrázek JPEG nebo PNG, ale snažte se přes to dát čtverec, pokud něco takového fakt chcete zveřejnit. Dokonce ani to nerozmazávejte, protože může se stát, a viděl jsem na to práci, která takhle, to rozmazání funguje nějakým způsobem. Takže když víte, co pod tím má být, třeba čísličko 1, tak víte, že jednička bude nějak rozmazaná. Dá se udělat to tak, že znovu vezmete jedničku, rozmažete ji a porovnáte, jestli to rozmazání je stejný nebo není. Takže nerozmazávejte, dávejte si pozor na mobilní telefony, typicky iPhone prostě tam má opravdu ten nástroj, který není moc vidět. Nachytal jsem takhle spoustu různých uživatelů a novinářů, kteří třeba zveřejnili svoje, nějaká slečna, to už jsem ze seznam zpráv zveřejnila, že tam nastoupila a zároveň si vyfotila daňový přiznání, kde bylo její rodné číslo. Zamazala ho takhle právě tím nástrojem. Začal to dát do Photoshopu, potáhnout takhle jeden čudlík a ono to prostě z toho krásně vystouplo. Je bacha na to, opravdu. Tady platí nejjednodušší pravidlo, prostě tu nezveřejňujte vůbec takové věci, pokud nějak nechcete. Nebo třeba přes tu fotku, pokud je to fotka fyzického předmětu, něco položte. No, pozor, ne občanku. Nebo ne platební kartu, jo? A to ani z druhé strany. No, prostě dejte tam třeba jiný kus papíru, zase bacha, co na tom papíru je. Když jsme u těch screenshotů a fotek, já když někdy vidím nějakou fotku nebo screenshot, první věc, co dělám, je, že nekoukám na to, co někdo chce, abych viděl. Jo, je tam fotka obrazovky třeba, tady je třeba, prostě objevil jsem je okýnko nebo co. První věc, co dělám, tak koukám okolo, co tomu člověkovi běží za programy, co má na ploše a tak dále prostě. To je všechno strašně zajímavé. Nebo typicky, když někdo vyfotí se v kanclu, že jo, tak koukám, jaký tam má post-it lístky nalepený a tak dále, Bacha na to, ještě se o tom trošičku bavit. Tak, Petr. Petr je můj kamarád, snad ještě pořád. Možná ho taky budete znát. Znáte někdo tohle Petra? Petr Mára, přesně tak. Petr Mára. Petr Mára je člověk, který se hodně zabývá Applem, hodně školí, třeba i ve školách, to je zajímavý, školí firmy na používání iPadu, školí prostě Apple věci a tak je to fajn člověk, natáčí video na Instagram hodně a tak dále, známe se už nějakou dobu. Petr hodně cestuje kvůli práci a jednou, čau, Petr, no, já znáš, jo, tam je taky, viď, no. Petr cestuje a jednou, on taky trošku machruje jako Vaniko, že bude cestovat tam a zpátky. A jednou zveřejnil takovouhle fotku, že hele, letí se svou ženou někam, protože to bylo někam do Hongkongu, na nějaký výlet, oslavitý narozeniny vlastně to bylo tak. Letí do Hongkongu a tohle se zveřejnil, že se sebou vede 4 věci. První jeho iPad, pak nějaký reprák, letenky a ženu, to tam jednou vyfotil.
Já jsem na to koukal, říkám si, hele, kódy. Tady jsou nějaký kódíky, tady jsou nějaký další kódíky. To takhle zvětšíme. Tak tady jsou takhle krásný nějaký čárový kód a tady tak nějaký divný kód. A co jsem věděl o letenkách, tak jsem si říkal, tady v tom určitě něco je zakodovaného a tady to taky něco znamená. To jsou unikátní kódy. Tohle je nějaký jako booking reference, čili jednoznačný číslo té letenky nebo toho letu konkrétně řečeno, přesně řečeno. A tady v tom, když by bylo tohle zakrytý, tak je to stejně i tady, takže jako zase nějaký tajný kódy. Když jsem na to kouknul, říkám, tyjo, vzal jsem skener na čárový kódy, tady to jsem si oskenoval, ale pak jsem zjistil, že jsem ani nemusel, že tady je to napsaný. A co jsem zkusil, říkal jsem si, s Petrem se znám, odletěl do Hongkongu a nenapsal na jak dlouho, mě by to zajímalo, na jak dlouho tam je, abych mu záviděl nebo ne, že jo. Tak jsem si říkal, British Airways, šel jsem na web British Airways, vybral jsem, že chci se přihlásit k jeho bookingu, zadal jsem ten booking reference code, tady vidíte IVFKG, je přesně tady to. A zadal jsem Petr Mára, protože respektive Mára, Petr. Prostě to příjmení je navíc napsané na ty letence přímo, takže kdyby ho neznal, mohl jsem ho napsat sem. No, zkusil jsem najít ten jeho booking. Vypadlo mi tohle, vypadla mi informace, jednak teda jsem se dozvěděl, že tam letí na 4 dny. Říkal jsem si, tyjo, letět přes půl světa a být tam jenom 4 dny, to je jetlag tam a zpátky. A říkal jsem si, tak furt lepší být tam 4 dny než žádnej. No, objevila se mi po zadání toho jeho čísílka a příjmení takováhle obrazovečka, kde napsal, že číslo vyplnil, že vyplnil i jakou má národnost, kdo vydal pas, kdy ten pas vyprší a tak dále. No, bude by ne, on už tam byl v tom Hongkongu, čili tohle to musel vyplnit, aby se tam dostal. Říkal, jo, to je super, vyplnil to, paráda, ale pak tady bylo takovýhle červený tlačítko. Červený tlačítko tam určitě nebylo jako jen tak, že jo. Mě to strašně lákalo na něj kliknout. Červený tlačítko, prostě na něj se kliká. Tak jsem na něj kliknul taky. Vývoj change detail. Chtělo to po mně změnit, respektive mohl jsem tady vidět další detaily nebo je změnit. Tak jsem na to kliknul. No, objevilo se nějaká úroveň ochrany. Chtělo to po mně datum narození Petra Máry. Říkal, tyjo, nemá to napsaný na Facebooku? No, pochopitelně, že měl. Kdyby to neměl na Facebooku, tak Petr má nějaký firmy. A bylo by to napsané v obchodním rejstříku. Dalo by se to tam najít podle jeho příjmení, prostě najít, kdy se narodil. Čili datum narození není, bohužel, není vaš tajný údaj. Dá se to někde najít prostě. Případně se vás dá zeptat, nebo kámoše. Nebo nám máte na Facebooku napsáno, kdy jste byli na nějaký party, že jo, na narození. No, je tak podobně. Bohužel třeba pro živnostníky je to mnohem ještě horší. Zvlášť, když jsou třeba pláci DPH, jejich DIČ je rodné číslo. Bohužel. Čili já třeba na rodném čísle nemám nic založeného, krom nějakých bankovních účtů a podobně, že rodné číslo mám normálně napsané u mě na webu. Protože musím, jsem plátce DPH, když tam musím mít napsané. Takže datum narození, bohužel, není tajná věc. Tak. Našel jsem ho na Petrova jsem našel na Facebooku, vyplnil jsem to, dal jsem continue. Objevila se mi taková stránka s jeho údajema. Číslo jeho pasu, kde se narodil, kde to expiruje, jeho jméno a příjmení a tak dále. Tak jsem si říkal, tyjo, super, mám číslo pasu, co s ním teď? Říkal, tyjo, Petře, jsi tam 4 dny jenom, nechceš tam zůstat díl třeba? No, by stačilo třeba tady to jméno změnit na něco jiného, třeba na nějakého mezinárodního daného teroristu, že jo? To by se dalo najít někde na Facebooku určitě, nebo na Google, pardon. Změnit mu rodné číslo na nějakého teroristu a oni by si ho tam na pár dní nechali díl. Říká, ale tak zase takovou radost mu neudělám, tak jsem, tady jsem skončil a nic jsem s tím nedělal, to nebyl můj cíl. Napsal jsem mu to, hele Petře, tohle se stalo, prostě, prosím mi nezveřejňuji takovýhle fotky, ten kód je docela důležitý a dá se prostě dostat tvojím údajem, nebo se ten booking dá měnit. Já jsem to zkoušel i na jeho ženu, respektive, by to neznělo blbě, jo, tak zkoušel jsem se přihlásit i do bookingu jeho ženy, tak. Ovšem, tam jsem chtěl po mně datum narození taky, ale tam jsem ho nevěděl, byl jsem jiný jeho hra, tak jsem ho zkoušel tipnout. To se mi nepovedlo, tak to Petra na 24 hodin zablokovalo pro jistotu, pak jsem ho našel zase někde na Google, když jsem trošku dál hledat. Petrovi jsem to celý napsal a on mi poděkoval, jako samozřejmě máš pravdu, dokonce to někdo zkoušel a já se 24 hodin nemohu přihlásit. Tady přišel ten okamžik, když jsem mu řekl, Petře, promiň. To jsem byl já, sorry.
Ale naštěstí to jako nepotřeboval se tam přihlásit, i když kdyby nepotřeboval, tak proč by to zkoušel, že? To je jedno. Dobře to dopadlo, je to pro mě poučení. Petr byl super, cenil si toho, že jsem mu to napsal, že jsem mu to vysvětlil, jak to funguje, že jsem nic dalšího neudělal. Další fotky, které zveřejňoval, už tam žádný kódy nejsou. Třeba vyfotil letenku, ale není tam nic, co by mohlo ho nějak jako identifikovat. Takže super. Takže macha na to, nefoťte věci, nějaký čárový kódy a tak podobně. Nedávejte, nechlubte se tím. Klidně se chlubte, že letíte někam prostě na dovolenou. Ale úplně fotit letenky asi není úplně moc jako podstatný. To nepotřebujete prostě. Já jo, potom když vidím tu vaši fotku, mě to vždycky láká. Když si vezmete nějaký Instagramy nebo Facebooky, napište tam boarding pass, vyjede vám spoustu lidí, kteří se tím chlubí a mají tam prostě ty čárový kódy vyfocený. Z toho čárovýho kódu nejlepší je třeba, když tam někdo má vyfocený takovýhle ten boarding pass a má tady zamazaný to jméno příjmení, aby nebyl vidět, kdo to je, ale to samé je napsané v tom kódu. Takže se to zdá rázně vyčíst. Čili takovýhle věci prosím nezveřejňujte. Tak. Netýká se to jenom letenek, ale týká se to i různých vstupenek, na koncerty a podobně. Já jsem o tom napsal hezký článek, který pak si mimochodem třeba na Facebooku zveřejnili Ticket Pro, prodejce lístků a vstupenek na koncerty. Ty napsali, no, někdo dá na Facebook, Instagram, Twitter a podobně jen fotku vstupenky a pak se diví, že se na koncert nedostane. Na té vstupence je zase nějaký unikátní kód, který vy, když zveřejníte, tak já si můžu vzít a jít na koncert jako vy. Vy to třeba nějak neuvěřil, že máte fyzický papír prostě. Vidí jenom ten kód, veskenou to a jasně jděte. A vy pak přijdete na koncert, respektive vlastně už nepřijdete, že? Takže bacha na to, ten si čárový kód, různý QR kód a tak dál. Je to velmi zajímavá věc, protože v nich jsou data, které na první pohled nevidíte. Ale někdo, kdo má čtečku v telefonu, což je dneska skoro každý, může z toho dostat nějaké data, který může potom použít proti vám a jít třeba na koncert. Na koncerty to bývá velmi častý, protože prostě lidi se chlubí, že jedou na koncert a tak dále. Pokud byste měli tu potřebu se chlubit, zkuste to aspoň dělat třeba až po tom koncertu. A lidi vám budou závidět ještě víc, že hele, právě jsem byl na koncertu, jo, hezky. Nedělejte to předem, protože by se mohlo stát, že někdo to prostě najde a půjde a potom za vás. Jdeme se podívat teď na to trošku, jak se lidi obírají o peníze. Vstupenky, letenky je fajn, na koncerty zadarmo je taky dobrý, ale peníze jsou přece jenom jako, že jo, trošku se dají za něco doměnit, za jinou vstupenku, třeba na jiný koncert. Pojďme se podívat, jak přicházíme o peníze. Na internetu, nechtěně teda. Případ Luboš. Luboš je další můj kamarád, snad ještě taky pořád. A tomu jednoho krásného dne přišla na Facebooku žádost o telefonní číslo. To se stává poměrně často. Ta žádost vypadala nějak takhle. Přišla mu od jeho kamarádky v úzovkách, respektive od někoho, kdo měl stejnou fotku jako jeho kamarádka, to není ona, a kdo měl stejný jméno jako jeho kamarádka. Nebyl to profil jeho kamarádky, ale někdo se vytvořil falešný profil, který měl stejný jméno a stejnou fotku jako nějaká Lubošova kamarádka. A napsal mu ten člověk, většinou to jsou nějaký brigádníci, ani to nemusí být to samý pohlaví, prostě ten člověk mu napsal, čau, napiš mi prosím své mobilní telefonní číslo. Tady vidíme pár překlepů, jako ahoj, tečka, čárka, pro jistotu asi nevěděl, co přesně použít, tak použil obojí. Napiš mi prosím, jsou tady nějaký překlepy, ale to se stávat může, protože lidi často píšou z mobilu nebo v rychlosti, čili na to už dneska není, jako, to dneska není signál toho, že to je nějaký podvod. Dneska se to stává, může překlepy, děláme běžně. Takže ahoj, napiš mi prosím své telefonní číslo. Čau, aktuálně jsem nejdosažitelnější na nějaký telefonní číslo. Luboš prostě občas se ho někdo ptá na telefonní číslo, protože pracuje v jeho práci, spočívá v tom, že mu občas lidi volají. Takže stalo se, že prostě někomu to číslo napsal, stát se tomu ho. Odpověď, za chvíli ti na telefon pošlu SMS zprávu, okay, s kódem. Aha, pozor. Ten kód potřebuji pro svůj telefon. Nemusíš mít strach. Můžeš mi ten kód přeposlat? Moc se omlouvám za to, že tě tak otravu. Tady, tohle z toho chvíli, jednak je potřeba si uvědomit, ten kód potřebuji pro svůj telefon. Tohle to není moc dobrý pokus, za chvilku uvidíme mnohem lepší. Tady je jako pár inform, nebo pár takových znamení, že hele, jako data slečna není fakt dost rychle, no? To je za prvý, jako rovnou prostě, čau, tady máš kód, je to pro můj telefon. Ale je divný, proč by někdo posílal na cizí telefon
zprávu s kódem, který je pro někoho jiného. Nedává to smysl. Tady je to poměrně lehce odhalitelný, protože, jak říkám, tady se moc ta slečna, nebo ten člověk se moc nesnažil, asi měl víc práce ten den. Tak, Luboš odpověděl, jasně, pošlu ti to, a tady hned vidíte, jakože slečna fakt tlačila, jo, prostě, hele, pošle mi ten kód, prostě nemám na nic jiného čas. No, a Luboš zareagoval dobře, prosím tě, jenom pro ověření, než ti to pošlu, ten kód z té SMSky. Když jsme se naposledy viděli, to je prostě docela dobrý ověření, napsat, hele, dík, že chceš po mně číslo, ale jako ne kdo jsi, ale vlastně jako kde jsme se viděli, nebo prostě odkud se známe, nebo něco podobného. Slečna prostě tady už to vzdala rovnou, prostě, hele, nemám čas, pošle mi ten kód za 2 minuty, prostě. Ale tady je to naprosto jasný, jako, že v tuhle chvíli už nejde o toho člověka, za koho se ten někdo vydává, ale prostě jde o někoho úplně jinýho. Pokud vás někdo požádá o něco, co by třeba mohli znát, nebo co by něco, jako co se mohlo, některé věci by se mohly stát, teoreticky by vás někdo mohl o kód požádat, ale ptejte se, odkud se znáte. Někdy je dobrý mu zavolat třeba, jako hele, ty mi teď píšeš na Facebooku o nějaký kód, což to fakt ty. Ovšem pozor, neptejte se toho člověka na telefon číslo, že mu zavoláte, jo. Protože on by vám napsal svoje nějaký falešní, kdybyste mu zavolali a byl by to háj. Normálně vemte telefon, pokud ho máte, zavolejte mu, nebo si ho najděte na Facebooku a zavolejte mu znova, nebo prostě se na to vykašlete, nebo prostě něco takového. Tak. Tenhle ten případ ovšem nebyl úplně moc, jako tady slečna dost tlačí, že jo, prostě není to moc jako dobře provedený, asi nějaký začátečník. Ovšem, když ten kód, respektive ještě takhle, když někomu pošlete telefon číslo, nic se nestane. Když pošlete jenom telefon číslo, nic se nikdy stát nemůže. Se znalostí pouze telefonního čísla vám nemůžou hacknout Facebook nebo dostat se do jiného účtu nebo něco takového, nejde to. Protože vaše telefon číslo je jako často veřejná věc, dá se normálně najít. Já jsem tuhle nedávno se na Facebooku bavil s kamarádkou, která právě upozorňovala na to, že hele, někdo z mýho účtu nebo někdo z účtu se stejnou fotkou a jménem, jako mám já, žádá mé kamarády o telefon číslo, nereagujte na to, je to spam. Potom se rozjela diskuze, že hele, někdo tuhle mojí kamarádce hacknul účet právě jenom proto, že dal někomu telefon číslo a tak dále. A říká, hele, já jsem se tam do toho vložil, říkám, ne, takhle to nefunguje. Se znalostí pouze vašeho telefon čísla se nic stát nemůže. A kamarádky, mojí kamarádky mi tvrdil, ne, to přesně takhle mi to říkala ta moje kamarádka, takhle to funguje. Říkám, hele, tak našel, já jsem si řekl, jako jediná možnost, jak jim to jako dokázat v úzovkách je, jejich telefon číslo najít a napsat, že prostě to nestačí. A ta slečna, která tam fakt tvrdila hodně, že stačí telefon číslo, že takhle jí to říkali, tak měla na Facebooku odkaz na firmu, kde pracuje, a tam bylo její telefon číslo. Tak jsem napsal, hele, jako fakt ne, telefon číslo nestačí k tomu, aby někdo unesl účet, protože vaše telefon číslo jsem našel asi za 3 minuty a 10 kliknutí. A to bylo všechno. A ona, aha, no jo, vlastně, moje číslo je známá věc a ještě se mi nic nestalo. Čili pouze telefon číslo nestačí. Ovšem spousta uživatelů ignoruje takový ty jako detaily. Ono mezi tím, když vás někdo požádá o telefonní číslo a mezi tím, než vám unesou účet, se stane spoustu různých drobných věcí, které by si třeba ani nevšimnete, že se dějou. Protože jsou udělané třeba tak dobře, že prostě si jich nevšimnete. Takže proto to pro vás potom vypadá. Někdo mi poslal žádost o telefonní číslo, já jsem ho napsal a najednou mi unesli účet. Ne, takhle to nefunguje. Často potom, když vám to někdo taky povídá, že se mu tato věc stala, tak se stydí. Stydí se, že někomu poslal kód z SMSky, že jo? Všude slyšíme, že to nemá dělat a on to udělal. Čili ten člověk to neprozradí. Snaží se tu vinu dát na ten systém v úvozovkách. Čili ne, že on je, nechci říct zloupej, to je asi moc přísný, ale prostě vynechá něco, o čem byste si řekli, ha, to je ale pitomec. Tady ten člověk, Roman, se k tomu úplně jako přiznal, protože není důvod to zakrývat. To se prostě stane, zvlášť, když jste třeba ve stresu, v práci, máte různé deadline a podobně, to se stává. Takže Roman se ptal, hele, poslal jsem tam ten PIN tomu člověkovi, prostě pak mi přišla SMSka o tom, že se stalo asi 1300 korun, právě že ten kód mu poslal. Jak se tomu dá zabránit? Protože někdy se může stát, že prostě v rychlosti jste ve stresu, na co otravuje nějaký kód, mu pošlu. Nejlepší je to zakázat pár věcí na Facebooku a mobilního operátora. První věc, aby se vám neděli takovýhle věci, aby vám
nechodily různé žádosti od přátel, v úzovkách od vašich přátel, kteří nejsou vašimi přáteli, jsou to falešní účty. První věc, co můžete udělat, je v nastavení Facebooku ve složce soukromí nebo privacy nastavit první věc, a to je, kdo může vidět váš seznam přátel. Tam je dobrý to co nejvíc omezit. Jde to pouze na friends akorát, ale v tuhle chvíli zamezíte tomu, že vám někdo náhodně prohlídne seznam váš přátel, vašich přátel, vybere si náhodně jednoho z toho seznamu, stáhne si jeho fotku a jméno a příjmení, založí ten samý účet a pak vám jeho jménem napíše. Mě třeba ještě nikdo nenapsal jménem mých kamarádů, trošku je mi to divný, ale nikdo mi ještě nenapsal. Já mám tady nastaveno, že v seznamech přátel můžu vidět akorát mý přátelé. Že nemůže přijít náhodný člověk z internetu, brigádník, který je placený za to, aby vytvářel falešný účty a psal lidem. Není to absolutní ochrana, ale aspoň tím jako snížíte to pravděpodobně, že se vám to stane. Další pak dobrá věc je zakázat, respektive omezit to, kdo vás může najít po zadání telefonního čísla. Protože občas se stane, že někdo nějaký mizera najde telefon číslo a podívá se na Facebooku, komu vlastně patří. Tohle jsou věci, které byste si měli omezit. Seznam přátel, kdo má vidět a kdo vás může vyhledat podle vašeho telefonní čísla. Co nejvíc. Někdy tam jde nastavit, že to má být viditel jenom pro vás, někdy jde jenom pro friends, ale pořád je to snížení nějakého rizika, snížení nějaké možnosti, že se něco stane divného. Čili to je nastavení u Facebooku. Pak je dobrý ještě třeba u mobilního operátora. Jo, jasně. Jenom u toho telefonního čísla a Facebooku. Aha. Jo, to je dobrá připomínka, díky za ním. A pokud nemusíte dávat těm službám Facebooku, Google a podobně telefon čísla, ani to nedělejte. To je dobrá poznámka, díky. Protože prostě pak, jako když tam nemáte telefon číslo, tak vás podle něj stejně nikdo najít nemůže. Jo, to je dobrá poznámka, díky za to. Někdy to ty služby vyžadou, někdy požadou ten účet jakoby potvrdit prostě nějakou SMS-ku a tak dál. Ovšem dneska se od toho všechny ty sociální sítě jako odklání, protože telefon čísla nejsou úplně moc jako spolehlivý identifikátor lidí, takže se od toho postupně odklání. Myslím, že ani Facebooku, ani Google, ani Twitteru ho už dávat nemusíte. Dřív to chtěli. Pokud to tam já máte. Jasný? Nedávno jsem se chtěl založit na Google už asi šestý účet a napsal mi to, že teda jako už nemůžu, že telefonní číslo je již, jsem řekl v době, vyplácám. Jo? Proč to telefonní číslo chtějí? No, když jste si založil šestý účet, tak byste možná mohl tušit, proč vlastně už chtějí. Já myslím, že mají napsáno v podmínkách něco jako, že jeden fyzický člověk nebo jedna osoba nemůže mít víc X, nemůže mít víc účtu nebo něco takového. A jedna z možností, jak to věřit, je právě přes telefon číslo. No, takže prostě z nějakého důvodu omezují počet účtů pravděpodobně, aby si uživatelé vytvářeli falešné účty, nedělali si pak různě plechy, omezují třeba prostě počet účtů na osobu, na asi 5 pravděpodobně teda. No. Ovšem, dá se to jako, nechci říct obejít úplně, ale můžete si pořídit další telefonní číslo, koupit si nějakou simku v krámu za 200, to pak vyhodit, že jo, prostě máte nový účet, nebo jsou i služby, které vám umožní zadat třeba americký telefonní číslo, pak vám na webu vypíšou veřejně ty SMSky. Takže dá se to jakoby nějakým způsobem obejít, ale nechci úplně tady nabádat k tomu ucházení. Jasný? Já jsem se tady zpravil, IP adres, přestože dneska už došly, tak je k dispozici neomezený množství. Pro někoho, kdo chce. Protože třeba IP adresu jednak máte domácí připojení, jasně, ta je jedna, ale máte okolo různý free wifi, třeba v hospodě, že jo, pod váma je free wifi, v další hospodě je free wifi. Máte mobilní připojení, který si můžete změnit, nebo který když se vytočíte nebo spojíte, tak máte jednu IP adresu. Pak, když to spadne to spojení, vytočí se znova, třeba máte další. Čili v podstatě dneska cokoliv omezovat na IP adresu je respektive jakoby jinak. Kdokoliv je na internetu, má k dispozici neomezený IP adres. Čili jako omezit to na jednu nebo něco, jakého nedává moc smysl. Třeba kyberterorista. To je kdo?
To je člověk, který se snaží prostě absolutně zlikvidovat kohokoliv jakýmkoliv způsobem, prostřednictvím třeba těch nových technologií. OK, a co s ním? Aby nebyl dohledatelný. Co jsou IP adresy? No, pokud nechcete, aby vás dohledali přes IP adresu, nepoužívejte vlastní. Rozumím, ale stačí jenom, aby ten člověk byl někde jinde a přihlásil se někde jinde tak. A už je nedohledatelný. V podstatě ano. Stačí jako sedět, ani si nemusíte zvednout svůj zadek ze židle doma. A těch IP adres máte, tam je k dispozici velký množství třeba nezabezpečených Wi-Fi sítí. No, jako teďkon, já když jsem doma, vypadne mi připojení nebo mám výpadek poskytovatele, tak se najdu nějakou Wi-Fi okolo a připojím se na ní. Nějakou domácí jinou, prostě něco takového. Když tím spácháte zločin, tak jste nedohledatelný. Já tím zločin nepáchám, ale pravděpodobně ano. Je to velmi těžké někoho jakýho dohledat. Protože potom prostě ten člověk se tváří, jako by seděl vlastně někde jinde. Že? A poskytovatel připojení sice ví, co tam kdo dělal, ale může přijít maximálně za tím člověkem, který má napsaný ve smlouvě, čili třeba můj soused, jdeme to. Ale jako dohledat mě velmi těžko se to dá udělat. Nicméně, IP adresa není jediná možnost, jak ty lidi dohledávat. Často, respektive takhle, tomuhle tomu se věnuje obor, který mu se říká Operation Security. Bezpečnost, no, ne operací, ale obecně jako, jak to říct česky, já nevím, Operation Security. A do tohohle z toho platí všechno, třeba jakou za sebou zanecháte takzvanou digitální stopu nebo něco takového. A tomu udělat to tak, aby vás nikdo nikdy nedohledal, je velmi těžký dneska. Na druhou stranu, ne, je neomezený IP adres, ale na druhou stranu zanecháváte strašně moc dlouhou stopu, třeba tím, že používáte stejný uživatelský jména. Stačí prostě, abyste někde použili uživatelské jméno Pepa, například byli na nějaký službě pod IP adresou 123, a pak najednou se přihlásíte do jiné služby tím samým uživatelským jménem Pepa s IP adresou jinou. A oni si vás můžou spárovat. Čili jako není to jenom o IP adresách, ale o tom, jakou necháváte nebo nenecháváte za sebou určitou digitální stopu, když to nazvem takhle. A nenechávat žádnou dneska je velmi těžký. Já jsem si třeba 100% jistý, že jako i přesto, že znám různý triky, jak se schovávat a tak dál, tak bych to nedokázal. Stejně by mě někdo našel, protože prostě ta moje digitální stopa v úzovkách je tak dlouhá, už je tak velká, že prostě není možné, aby se dokázal skrýt. A to je přesně to, jak ty lidi jako, jak si ty lidi hledají. Ups. Nechaj někde prostě za sebou různý takové drobečky a pak existuje někdo, kdo si dá tu velkou práci a prostě ty drobečky poskládá a toho člověka najde. Kdybyste chtěli, existuje novinář, který se jmenuje Brian Krebs. A Brian Krebs se tím s tím přesně zabývá. Je to neskutečný člověk. On dokáže poskládat prostě o komkoliv, respektive ne o komkoliv, ale o těch lidech, co páchají různý trestní zločiny, trestní činy, různý útoky a tak dál, dělá nějaký malware, oni dokáže najít všechno a vždycky vypátrat, kdo to je. Napíše o tom článek a je to naprosto neuvěřitelné, jak prostě tady vystupuje. Podle toho, jaký mají domény, jaký použili uživatelský jména a tak dál, je to fakt neskutečný. Čili jako schovat se, na druhou stranu je k dispozici neomezený IP adres, jasně, ale schovat se díky těm drobečkům je velmi těžký. Kdybyste chtěli Brian Krebs, opravdu je zajímavý se na ně podívat a ty jeho věci jsou prostě fakt neuvěřitelné. Kolik podle vás lidí páchá třeba? To si nedovedu, nedokážu odhadnout. Celkový odpočtu nebo z více jak 3 miliard uživatelů? No, asi všichni. Protože používáte někdo třeba úlož to? Takže policajt, který potom dohledává, v podstatě nemá šanci. Musí se zaměřit na jednoho, ale na tři, zde šanci nemá. A v podstatě ne. Ono takhle. Když to převedeme do reálního světa, protože ten internet a lidi fungují velmi podobně. Určitě, když jezdíte autem, překračujete stejně rychlost, že jo? Častokrát taky. Protože třeba potřebujete rychle někoho předjet. To je někdy, to může být taky trestný čin, když to překročíte třeba o stovku ve městě. Tím nenabádám někoho k té činnosti. Ale často je to o tom, že kde není soudce, nebo kde není žalobce, není soudce. No, tím nenabádám pozor, jenom vysvětluji, jak to funguje. Nepáchejte trestní zločiny, nepáchejte trestnou činnost. Ale je to velmi těžké. No, jako nelze chytit všechny, co dělá nějaké přestupky nebo prostě nějakou trestnou činnost a tak dále. No, a není snad důležitější spíš chránit většinu těch lidí?
Samozřejmě to, co tady říkáte, je naprosto v pořádku, já s tím naprosto souhlasím. Líbí se mi to takhle ta vaše ta, ale tady je potřeba ochránit v podstatě celou veřejnost na kyberprostoru. Tady zabíháme trošku do filozofické debaty, ale jako rozhodně. Ale technicky je to nemožné. Takže technicky je to nemožné. No. Existuje nějaký způsob, jak se to dalo udělat, protože jinak ten kyberprostor může v budoucnu silně ohrozit ten reálný svět. No, takhle. Já bych úplně nekoukal do té budoucnosti, vys třeba Amerika a volby v Americe a tak dále, který podle některých jsou údajně ovlivňovaný. Už dneska se to děje, jo? Jako, není to v budoucnosti, není to pohádka budoucnosti, to ovlivňování a ten si různý věci jsou prostě realita dneška. Zabránit tomu je velmi těžký. To, co si tady dneska ukazujeme, jsou, může někdy tomu pomoct. Protože prostě někam můžete kliknout a najednou třeba někdo vyhraje volby jiný. No, co se stalo třeba v Americe, zjednodušuju to. V Americe přišel phishing k někomu, já přesně teď nevím ty jména, ale přišel mu nějaký phishing. On dokonce ten člověk, bylo to z, myslím, že z nějaký volební strany Hillary Clinton možná, musím se potom najít přesný článek, ten člověk dokonce zjistil, aha, mohl by to být phishing. Poslal to svýmu ajťákovi, nebo na oddělení prostě svoje, hele, je to OK, nebo není to OK. On se dokonce zeptal, to bylo v pořádku. A ten člověk zjistil, jo, to je phishing, akorát mu odpověděl a udělal tam překlep v té odpovědi. Místo, aby napsal, jako, pachá, je to blbost, tak tam vynechal jedno not a napsal, jako, je to OK. No. A proto volby byly totálně změněny, protože tam se potom někdo dostal do e-mailových schránek a tak dále. Takže jako to, co se ukazuje dneska, jsou určitý věci, které to můžou zabránit, ale pořád jako technicky samotná technologie nám nepomůže v tom ty věci vyřešit. Vždycky tam jsou lidi, kteří prostě můžou udělat a dělají chyby. Samozřejmě my se snažíme ty lidi co nejvíc jako, jak to říct, obejít a překročit. Proto třeba jsou i tady ty věci, jo? Jako nastavíme něco, co prostě potom nám to riziko sníží, ale pořád tam určitý bude. A může nějaký třeba tady můj kamarád být zlej a chtít nějak napadnout. Čili jako vyřešit to technicky v podstatě nejde. Stejně to jako to nejde v reálném životě vyřešit technicky. Já se spíš ptám na to kyberšikanu, na to, jak jsou ty lidi prostě některý úplně slabí, totálně slabí a nejsou se nic se ubrát. Tyhle tyklu, jak proti těm lidem bojovat jako? No, to asi úplně nedokážu odpovědět. To asi nedokážu úplně zodpovědět, protože na takovýhle úrovni se tomu nevinu. Nicméně, o co já se třeba snažím, je právě osvěta, bys třeba dneska, jak jste tu. A proto, aby ty lidi znali ty útoky, jak fungují a třeba dokázali je odhalit. Jo? Neškáluje to úplně, není to pro všechny pochopitelně, ale aspoň něco se snažím dělat. Jo? Prostě pokud budeme vědět, jak ty útoky fungují, možná se můžeme ubránit. Ale jak konkrétně, co konkrétně dělat, to fakt nevím. Sorry, já se nechci vměšovat. Nechodě. Nicméně mě to za A, máte smysl pro humor, připadá, že chcete návod. A nebo za B, žijeme ve funkčním státě právním, takže pokud máte podezření, že vám někdo konkrétně chce ublížit nebo rodině a podobně, prosím, obraťte se na orgány, konkrétně třeba policii České republiky a myslím si, že bych teda jako policii nebo příslušníky BIS a podobně zpravodajských služeb vůbec nepodceňovala, že by něco nezjistila. To je dobrá poznámka. Sorry, jo, ale myslím si, že trošku si z toho děláte vlastní poradní. Pochopili jste to. Jako, já nemám zkušenosti s policií, ale co třeba, když jsem upozornil některé firmy na úniky dat a podobně, tak oni se doporučovali se na policii obrátit vždycky. No, protože v podstatě to je jediný orgán u nás, který to může vyřešit. No, nemůžeme brát spravedlnost z vlastních rukou. A oni mi pak říkali, že jako vůbec se nemáme podceňovat. No, že třeba obecně prostě, když půjdete teď nemyslím to nějak špatně, když půjdete tady na služebnu, tak vám nebudou rozumět. A když budete vědět přesně komu napsat, třeba nebo když se budete snažit někoho najít, ty lidi jsou pak vám schopní pomoct. Ne vždycky, ale prostě ty lidi, kteří se setkali s policií pro to, aby třeba jim pomohli něco vyřešit, říkali, hele, prostě jako nepodceňujte. Když najdete správnou osobu, což někdy může zabrat, tak vám dokážu nějak pomoct. Ne vždycky je to možný technicky, ale budu sám určitě snažit pomoct. Tak se o tom pak můžeme pobavit potom, až třeba dojedeme nějaký tenhle témata. Ale jako, já znám spíš tu jako technickou podstatu stránky, to, jak ty věci fungují, jak se snažím to všichni dělat, co konkrétně udělat pro to, aby jsme ochránili jako
většinu veřejnosti nevím. No, bohužel. Můžeme pokračovat teda? Jo, okay, pojď. Tak, tady z toho teda snažte se minimalizovat počet informací nebo typ informací, který o sobě nějakým způsobem dáváte vědět na Facebooku a tak dále. Tak, to samé se týká třeba mobilních operátorů. Respektive, tady když jsme u toho byli, tady někomu poslal někdo nějaký kód, tak jedna z možností je takovouhle službu, která by požadovala jako mobilní platby úplně zakázat. Třeba, u mobilního operátora, tam se screenshot z T-Mobile, tady je to věc, která se jmenuje mPlatba. mPlatba funguje tak, že tam opravdu stačí akorát telefonní číslo a kód z té SMSky na koupení nějakého zboží. Je tam nějaký limit, asi 1500 korun, ale to je pořád dost dobrý. Čili tohle z toho se ty mezerové snaží využívat, čili pokud můžete, zakažte si třeba mPlatbu nebo nějaký takové věci. O mPlatbě pravděpodobně jste nikdo nikdy neslyšel, je to tak? Ani se nedivím. Ale možná ji máte povolenou a dá se toho právě nějakým způsobem využít. Čili zase vlezte si do třeba svého operátora, nastavení služeb a zkuste zablokovat věci, které prostě neznáte. Nebo které v podstatě nepoužíváte. Ta mPlatba je jedna z nich. Já ji mám tady zablokovanou, protože je tady tlačítko odblokovat. Nikdy jsem ji nepoužil, ale prostě operátor ji standardně povoluje, aby ji lidi mohli používat, protože všichni chtějí, abyste je používali, že? Všichni chtějí, abyste platili. Ale když takové věc nepotřebujete, snažte se to zakázat. Potom, i když vám někdo, prostě když někomu napíšete telefonní číslo, ta platba jako taková, ten způsob vám prostě nebude fungovat. To je zase další možnost, jak to prostě, jak tomu zabránit, jakoby vyloučit toho člověka z procesu chyby, nebo jak to nazvat. Kde nic není, ani smrt nebere. Čili když nemáte plnou mPlatbu, nikdo vás nemůže pomoci, týden si platit opravdu peníze. Stát se to může ale jinak. To si ukážeme třeba na příkladu tady slečny Jany. Nebo je trošku už lepší. Janě se stalo to, že jednoho krásného dne jí napsal její v úzovkách kamarád. To, co je modrý tady na té straně, je Jana. To, co je tady širý, tady ten člověk, je její kamarád v úzovkách. Akorát to ona nevěděla. Oni se dokonce psali. Znali se prostě osobně, ty lidi. Psali si. Ale prostě stalo se to, že jakýmsi způsobem najednou někdo napsal. Dokonce si i půjčovali peníze. Fakt se znali, dělali spolu v jednom kancu nebo v jedné firmě. A prostě najednou přišla zpráva. Čau, prosím tě, pošleš mi na účet 200. Potřebuji něco zaplatit a v pondělí to vrátím. Oni si doma peníze půjčovali. Ten člověk se dostal nějaké mizera, se dostal do účtu tohohle z toho člověka. Přečet si, s kým si píše, a pak se zaměřil na toho člověka. To je nejistější způsob. Že? Když si s někým povídáte, je velmi pravděpodobný, že prostě najednou budete schopni třeba počít nějaký peníze. Tady vidíte reakci Jany. No dobře, tak mi pošli číslo účtu. Úplně prostě nad tím nějak jako nepřemýšlela, peníze si půjčovali, znali se, dokonce si párkrát prachy vracel je ten člověk. Takže reagoval docela v pohodě. První věc, zeptal se super, jakou máš banku. To je normální otázka, jasně, Jana odpověděla ČSOB, ten člověk odpověděl, aha, já mám Komerčku. Ten člověk nemá Komerčku. Ale napsal to schválně, že má komerční banku, aby potom Janu potom zase dál přesvědčil. Hele, to by mi přišlo až za 2 dny. Ona napsala ČSOB, ona napsala, že má komerčku a tím Janě potvrdil, no jasně, převod mezi bankama trvá nějakou dobu, to by mu přišlo za 2 dny, tak aha, to je smůla. Kdyby Jana napsala, že má komerčku, tak on napíše něco jiného. První věc, zeptal se na tohle. Jedna ještě taková docela zajímavá věc, když chcete od někoho vědět nějakou informaci, chcete se na ní zeptat, jasně, super, jakou máš banku, Jana by třeba mohla napsat, jako co jde do toho, jo. Ale když chcete od někoho naprosto přesně vědět, jakou má banku, neptejte se, jakou má banku, a řekněte mu banku nějakou náhodně si vymyšlete. Třeba když budu po vás chtít, abyste mi řekli číslo, nebo respektive jakou banku máte, vy mi to neřeknete určitě. Ale když na vás přijdu s tím, že hele, ty máš Komerčku, viď? A řekneš, ne, já mám prostě FIO banku nebo něco takového. Úplně automaticky se snažíme opravit věci, nebo opravit lež se úplně automaticky snažíme. Čili když náhodou budete od někoho něco chtít vědět, řekněte mu lež, on vás opraví a řekne vám tu pravdu. No? To je prostě zaručený způsob, jak to bude vždycky fungovat. Třeba
když budete chtít od někoho vědět heslo, tak netejte se ho, jaký má heslo, a řekněte mu, hele, tvoje heslo je Pepa 1234, že on řekne, ne, Pepa 1235, například. OK, ČSOB, jestli bys mi to teda mohla poslat přes nějaký PayU, to by mi přišlo hned a moc bys mi pomohla. Já říká, no, hele, to bohužel nepoužívám, tady to posud to vypadá jako normální rozhovor. Teď to přijde trošku zajímavější. Hele, na to nic nepotřebuješ, jenom ti pošlu odkaz. To už vypadá divně a Jana, fajn, to můžeme zkusit, jo. Je to kamarád v úzovkách, znaj se. Pošle nějaký odkaz SuperPay24, jo, Super a Pay, to zní dobře. A nějaká úplně divná adresa, hele, tady to je, přihlášte se tam jako do bankovnictví. To už smrdí trošku, to trošku jako hodně, ale Jana prostě už, jako ona už je jako zaháčkovaná. Ona ví, že to je její kamarád a v tomhle chvíli, když už píše, aha, tak to můžeme zkusit, tak on už ví, že je ruka v rukávě, jenom to nesmí podělat. Tak ona říká, jo, jdu na to. Hlásí to chybu, odstávka systému. Odpověď, koukám na to, smutný smiley. Tak já zkusím poslat to, co mám. On už toho má dost, to v tu chvíli, ale to Jana ještě neví. Hlásí to chybu, odstávka systému. To je proto, on jí poslal odkaz na nějakou stránku, která vypadá jako její banka. Kdyby tady napsala, že má jinou banku, on by poslal jiný odkaz. Tohle stránka vypadá nejspíš jako banka, jako vstup do ČSOB bankovnictví. Proto jí to poslal. No, zjistil, jakou má banku a poslal správný odkaz. Napsal ještě, jestli napsal jako do banky, protože to vypadá jako banka. Napsal to chybu odstávka systému. To je proto, že to není banka správná, ale ty stránky fungují tak, že tam vám dovolí napsat jakýkoliv jméno, heslo. Naprosto jakýkoliv. A vždycky vypíšou odstávka systému nebo chyba. Aby vy jste si jako, protože se nedokážete přihlásit do bankovnictví, je to falešná stránka, čili vám napíše chyba, odstávka systému, ale někam se to jméno heslo uloží. V tuhle chvíli Jana už zapomněla, že byla tam nějaká chyba, nic se nestalo. Nikam jsem se nepřihlásila, nic se nestalo. Ovšem ta stránka, ta si to jí jméno heslo uložila, ale ten člověk to dohrál do konce. To je smutný, tak já zkusím poslat to, co mám prostě. A Jana řekne, no tak chudák prostě, ale jako nikam jsem se nepřihlásila. A ještě teďko začne, hele, a když jsme od toho, můžu si k tobě jen přeposlat SMSku? Z nějakého důvodu mi SMSky nechodí. Ale tady Jana mu chce zase pomoct, je třeba ještě v práci, že jo, prostě, takže nemá moc času, říká si, potravuje, tak já mu zkusím pomoct rychle, aby to šéf neviděl, aby zase mohla jít prostě něco dělat. Takže SMSku s nějakým kódem, jo, jasně, klidně si to pošle. Hele, přišla ti to, měl by nabít jenom ten kód, jasně, a kód mu pošle, super, děkuji. Tady v tu chvíli, když to napsal hlásí chyba odstávka systému, tenhle člověk se dostal k těm informacím, které tam Jana napsala. Jméno heslo tam napsal, on ho získal, vlez na reálnou banku ČSOB, zadal to tam a zadal tam její telefonní číslo, který znal od někud. ČSOB jí poslal ten kód a ona tam zadala, byl přihlášený v jejich bankovnictví. A jenom to stálo, tuším, něco kolem 15 nebo 40 tisíc. Protože ten člověk se pak z toho jeho účtu prostě začal věci přeposílat jinam. Několik varování tady. Vysvětlení toho, co ten člověk udělal dobře, tenhle ten člověk. Napsal, můžu si k tobě jen přeposlat SMSku. Nenapsal, přijde ti SMSka. Napsal, můžu si k tobě přeposlat svou SMSku. Jana v tuhle chvíli si myslí, to není moje SMSka, je to jeho SMSka. Protože on jí to napsal, že? To je docela dobře provedený tenhle způsob. Není tam žádný, jako, nemám čas, pošli mi SMSku prostě. Tady napsal prostě, hele, můžu si k tobě poslat SMSku, je moje, přeposílám si k tobě. A ještě v ní vyvolal jako lítost. Hele, já nemám prachy a ještě mi nechodí SMSky, to je smutný. Jana se mu snaží pomoct. My chceme všichni normálně pomáhat, čili tady Jana neudělá nic špatně. Jo? Ten člověk na ní šel jenom moc dobře prostě. Věděl, s kým se mám psát a co. A prostě zkusil to na ní, napsal, můžu si k tobě poslat svou SMSku. Jana si řekla, tyjo, ona to není moje SMSka, to je jeho. Tak já jako nebudu ani moc koukat, co tam je napsáno, já udělám to, co chce. Čili tohle je velmi dobře udělaný, a proto to taky docela dobře vyšlo, protože on se v ní snaží vyvolat lítost, prostě, hele, někomu dlužím prostě 2 kila a je to. Že bacha na to, tady jako každá rada asi drahá, tohle z toho, neposílejte nikomu kódy z SMSek, já vím, to se jednoduše říká, než dělá, ale nesnažte se nic dělat jako ve stresu. Pokud se ve stresu, pokud vám někdo píše, že potřebuje 2 kila půjčit, řekněte si prostě, hele, jděte na kafe, jděte se projít prostě, nebo udělejte něco jiného. Ať ta vaše hlava jako nepřemýšlí nad tím konkrétním problémem. Ale co jako snaží prostě
Zkuste se na to podívat jako s čerstvou myslí, nebo jak to říct. Já vím, že se to těžko říká, nebo spíš lehko říká, těžko dělá, ale jako pod stresem se nedělá nikdy nic dobře. Snažte se prostě třeba se fakt jenom projít, udělat si kolečko, prostě, ať ten váš mozek přijde, možná jiné myšlenky, a pak třeba zjistíte, že to, co děláme, je blbost. Pokud by se vám tady přesto povedlo, první je, co udělejte, hned kontaktujte svoji banku, aby třeba tu platbu buď to stihla zastavit, nebo prostě něco takového udělat. Prostě první věc hned prostě zavolat do banky. Prostě první věc, kterou budete dělat, je volat do banky. A stát se to může každému. Ale tohle to není, Jana neudělala nic špatně, jenom na ní šel moc dobře, prostě udělal to tak, aby to Jana fakt jako sežrali s navijákem, jak se říká. Tak. Podvody se dějí i nejenom jako na normální uživatele, ale i na ty jako uživatele s většíma oprávněníma, nebo jak to říct. Třeba šéfové firem typicky, ty jsou dobrý, že? Ty můžou vydávat příkazy k zaplacení faktur a tak dále. Poměrně častý podvod je tzv. Celoskem, podvody na šéfy, ale fungují nějak následovně. Tady Jakub Nešetřil je šéf firmy, která se jmenuje Apiary, je tím vlastní Oracle, a ten napsal takový hezký komentář, když jsem právě někde mluvil o takovýchto podvodech. Napsal, jo, hele, během 24 hodin od toho, co jsme vydali zprávu o získání 6,8 miliard dolarů jako investice, mu přišel e-mail od jeho kolegy v úzovkách, od kolegy, který měl na starosti v Apiary finance, účetnictví. A byl tam e-mail, hele, převeď konečně těch 100 litrů, o kterých jsme se bavili. No, jednak, bylo to výborně načasované, protože ve chvíli, kdy firma vydá zprávu o tom, že získala skoro 7 milionů dolarů investici, tak všichni všem píšou, prostě je super, gratuluju, boží, je, a pojďte tam, a pojďte tam, a pojďte, půjčte nám prachy a tak dál. A najednou se tam objeví zpráva, hele, zaplať konečně těch 100 litrů, o kterých jsme se bavili. Než ta firma získá ty prachy, tak samozřejmě má nějaký dluhy a tak dál, čili tohle je naprosto reálná situace. To se stát prostě může. Ten šéf prostě potvrdí, jako jo, 100 litrů je možný, že někomu dlužíme prostě. To se stát může. Tak by to prostě potvrdil. Jediná věc, která je zachránila, je to, že ten kolega, ten reálný kolega, co se stával v účetnictví, byl Čech a psali si česky. Ten e-mail pochopitelně byl anglicky a tady se jako zastavil. Kdyby ten e-mail byl česky, nebo respektive kdyby si psali prostě anglicky, tak by těch 100 litrů tam možná skončil. No, a jako proti tomuhle slovu zase se bránit, zase, všímejte si detailů. No, prostě tady jako psali si česky většinou, takže on mu zavolal, hele, co to je za fakturu, pro koho to je, a zjistili, že jako takovýhle podvod se na něj snaží právě někde spáchat. Všímejte si detailů. Já vím, je to těžký, ale snažte se o to koukat na nějaké tyhle drobnosti, které tam prostě někde můžou probíhat. Případně pokud budete mít firmu, která získá 7 milionů dolarů, buďte na to připraveni, že takovéhle věci se můžou stávat. Ale to, jestli už někomu dlužíte rok 100 000 dolarů, tak on už ten den taky počká, no, do zítra. Takže nedělejte nic pod stresem. Tak, jasný? Já nevím, jak se prosadím něco to, ale jako moje ten druhý bankovnictví, chce po mně potom jako potvrzení znova SMS-kou, když člověk poslal ty peníze, že ten člověk se dostane jednou a pak se bude poslat ještě druhou SMS-kou. Ale u toho ČSOB, já nevím, jestli oni to neměli třeba tak, některé banky to tak mají, že pro přihlášení stačí jméno, heslo a až pro ten převod je potřeba SMS. Některé banky to mají tak, že i pro přihlášení je potřeba SMS, některé banky to mají tak, že až pro tu platbu. Takže já si myslím, já se nepamatuju, jak to měla ČSOB v tomhle chvíli. Já si myslím, že ČSOB měla jenom přihlášení přes jméno, heslo, možná, a tohle to byla až ta opravdová platba. Yeah. Jo? Navíc, ono by tam mohlo být prostě přivádíte z vašeho účtu na ten daný účet prostě peníze, čili zase nějaký signál, který by vás jako varoval, ale tady je důležitý přeposlat svoji SMS-ku. Čili když vám někdo řekne, hele, je to moje SMS-ka a je to váš kamarád, tak vy se jako řekněte, to jsou jeho informace, já do nich nechci koukat. Takže zase prostě on to udělal moc dobře na to, aby by Jana do toho nekoukala a jenom poslala to, co on napsal. Takže pravděpodobně možná by to fungovalo i proto, kdyby poslal druhou SMS-ku, protože by jí prostě řekl, hele, přepošlu si k tobě ještě další. Jo, no, asi, no. Když už jednou kamarád, tak vlastně ještě jednou... další, ale pak mi nechodí ještě jednu díky, jasně. Ona už je tady odsud chycená, zaháčkovaná. Ona tady odsud už bude dělat, co on napíše. No, protože napsal, jo, tak to můžeme zkusit, a už bude sledovat to, co přesně on jí řekne. Takže prostě kdyby napsal, hele, nebo může napsat prostě, je promiň, prostě to je špatná SMS, nebo zase nějak takhle to zkusit a prostě v tu chvíli by, jako mají zaháčkovanou, už si může dělat, co chce. To je
vím, že to náhodní krizi skutečně mají tak, že to třeba platí to SMS-ku a ne hlášení. Tak. No, na druhou stranu, tady jen z toho chvíli, kdyby to byla platba mezibankovní, tak ty nějakou dobu trvají. Čili ve chvíli tohle se zjistíte, zavolíte do banky, oni můžou zastavit možná ještě. Případně pokud by to byla platba v té samé bance, tak ji dokážou prostě třeba nějak vrátit taky, jo, nebo něco takového. Čili jakoby, pokud to zjistíte, tak pokud možno hned. Jo. Je docela občas dobrý koukat se na bankovní účet, jaký tam máte stav financí. Já vím, někdy je to žalostný pohled. Jo. Ale to vám něco může říct, když tam máte nulu a když tam máte minus 5000, je to divný, jo. Takže je dobrý koukat se na účet, jestli vám náhodou prostě někde nemizí prachy, občas prostě se na ten účet pokochat se, co tam máte a tak. Případně budu jde sám nastavit nějaký limit na platbu. Jde nastavit limit na platbu, přesně. A větší část, která je přijde na úvěr. Tak, přesně tak. Jo, na druhou stranu občas se může stát, že třeba převádíte 30 000, jo, prostě nájem nebo něco takového. Oni samozřejmě, když v tom bankovnictví jsou optimizerové, tak oni vidí, kolik máte limity a tak dále, čili můžou už prostě v tu chvíli nějakým způsobem zase zapracovat dál. No, no jasně. Pokud chodíte přes vyhledávače, ta šance, jako nedokážu říct jak často, nedokážu říct číslo, ale pořád tam je. Jo, prostě když v bance napíšu Airbank, bůh ví, co mi vyběhne. Není tam nikdy ta jistota. Asi nejjednodušší a nejbezpečnější, nejistější je používat nějakou mobilní aplikaci, kterou prostě nemusíte nic hledat a je to. Jo, já je používám na takovou tu kontrolu prostě běžnou, když sedím na záchodě, prostě chci se podívat, kolik mám na účtu, abych se z toho v tu chvíli podělal, tak třeba použít ten telefon, jo, prostě, pardon, jako, dělám si z toho legraci, nemusíte si to představovat. Používám ty mobilní aplikace, je to nejrychlejší prostě věc na to. A nemusím nic, jako, zjišťovat, jestli je to správná apka nebo není. Jo, jako, jistota nám je pořád, proto jsou třeba ty přihlášení pomocí SMS-ek nebo ověření pomocí SMS-ky, protože pokud to bude falešná stránka, tak vám prostě napíše, tak vám napíše tady někde to bylo, hlásí to chybu systému, no, například. Jo? Když vám ta stránka napíše takovouhle chybu, bacha na to zase, zpozorněte. Snažte se ověřit, jestli ta banka má výpadek nebo nemá. A mohl by to být zase problém. Ale ta šance tam je, že skončíte na jiné stránce. Banky to většinou doporučují. Nechoďte naše bankovnictví z vyhledávačů. Mějte třeba v záložkách nějaký odkaz. Cože? Vy to nečtete ty doporučení, že jo? No já se nedivím, já taky ne. Já jsem se jednou přečet a zjistil jsem, že se to nedá splnit třeba. Ale jako, jo, přes ty vyhledávače, někdo si tam může třeba koupit reklamu placenou prostě a může skončit prostě na prvním místě. Čili jako, není to moc dobrý. Moderní browsery se navíc snaží jakoby doplňovat ty věci z historie, čili už když jednou skončíte na, jakoby, na stránkách té správné banky, nebo jak to říct, tak pak už ani přes vyhledávače musíte chodit, napíšete jenom Airbank a ono vám to samo nabídne prostě. Ale jistota tam pořád, nebo jako možnost tam pořád je. Já si jako nevadně, tak třeba na té stránce se pozná. Ne, nepozná. Vždycky, cokoliv bych vám teď řekl, tak ty mezerové dokážou obejít. Třeba jak jste říkal zelený nadpis, jo, nebo co takový, oni ho dají prostě jinam na té stránce. Jo, nebo třeba browser na tabletu vám to neukáže nikdy a vy budete plašit, ale stejně potřebujete do té banky, tak tam stejně půjdete a budete to ignorovat. No, čili jako neexistují žádné jako doporučení, co jako někdo vám bude říkat, koukejte se na zámečky a zelený nápis firmy, jaké blbosti. To většinou nefunguje. No, dá se to vždycky nějak jako nafejkovat, nasimulovat, tak aby tam zámeček byl, bude jenom po něco posunutý, ale vy ho uvidíte, protože si, ok, to je banka, že jo. Jako, tahle ta, jako, nedá se to opravdu poznat. Jasně, určitě. Žádný názor nemám. Je spousta věcí, na které mám názory, protože nemám pro ně žádný kvalifikovaný informace. Čili omlouvám se na to, na to nedokážu odpovědět. Jako těch programů je spousta, je tam spousta v nich i problémů a tak dále, ale jsou naprostá většina programů, o nich nemám žádný jako kvalifikovaný informace, abych to na se dokázal odpovědět. Pardon. Tak. OK.
Tak, když jsme se bavili o těch stránkách a aplikacích, jsou to určitý způsoby, kde se vás zase někdo bude snažit obrat. A jeden z nich je takový, že vám nabídnou určitou odměnu za to, že vás oberou. Třeba existuje na Facebooku, to je v podstatě podobné, na co jste se ptal. Jo? Prostě stránky, které se vám snaží nutit přístup do bankovnictví nebo nějakou aplikaci. Na Facebooku existuje spousta stránek, které jsou falešné, ale tváří se jako vaše banka. Tady je screenshot český spořitelný, který tady říká, je to úplně stránka, která se bírá 10 lidem, není to nic jako, ale zase to jsou detaily, které si nevšimnete. Důležitá věc, přejděte na novou verzi internetového bankovnictví. Jasně, to se občas stává. Hele, bezpečnější bankovnictví, to zní dobře. S přehlednějším rozvržením zprávou a tak dále, používejte zde, stránka vypadá divně a nabídnu vám letr. V tuhle chvíli tady spoustu, vidíte, hele, 1000 pro každého zákazníka. V tu chvíli vypínáte úplně všechno, co vám jako dává, všechny varovní prostě mechanismy vypínáte. Vidíte, je prachy, bomba, letr se hodí prostě vždycky, že jo. Na to, že se někam přihlásím, to je dobrý za letr, že jo. Takže jako bacha na to, pokud něco vypadá moc dobře, asi to jako nebude úplně správně. Nikdo vám nedá odměnu za to, že se přihlásíte do bankovnictví. A když už, zkuste do té banky zase zavolat, nebo podívat se na jejich stránky, nebo prostě někam, jo, abyste to měli nějak ověřit ještě z druhé strany. No, jako litr zadarmo je dobrý, že jo, kdo by ho nechtěl, akorát, že vždycky to vypadá podezřele, jako neexistuje vůbec zadarmo, a tohle je ten případ. Takových věcí je víc, tady je třeba mBanka, která nabízí jenom 400, je to low-costová banka, takže méně peněz. Nicméně je to podobné, hele, vyzkoušejte nový internetový bankovnictví, lepší přehled, vše při jednom, tady nepíšu, že to je bezpečnější, ale zase za 4 kila, na to vypadá to fakt jiný, 400 za každou registraci do bankovnictví, je to podezřelý. Všimněte si zase detail takovýhle, je to prostě, pokud se vám bude zdát, že to vypadá příliš dobře, bacha na to, no, pokud vám nabídne peníze za přihlášení, může to být problém. Tady se snaží těma 400 nebo tím litrem prostě podpořit to, abyste to fakt udělali. Macha na to. Tak. Existuje počítačových bezpečnosti se řídíme určitýma zákonama, nepsanýma, existuje 10 nepsaných zákonů počítačových bezpečnosti. A v nich první, tyhle si zákony v úzovkách definují to, čemu se bráníme, jak se bráníme a čemu vůbec se můžeme nebo nemůžeme bránit. Ten první zákon počítačové bezpečnosti říká tohle. Pokud vás mizera dokáže přesvědčit k tomu, abyste si na počítači spustili jeho program, či to znamená, pokud vás dokáže třeba navést na nějakou stránku jeho, nebo pokud vám vnutí aplikaci nebo něco takového, ten váš počítač už není jenom váš počítač, už je i jeho. Takže ve chvíli, kdy si třeba nainstalujete do mobilu jeho aplikaci, protože vám dá tady nějakou jako na finanční pobídku, že jo? Nainstalujte si novou apku od mBank za litr, dostanete 1000, tak v tu chvíli už to není jenom váš telefon, ale už je i jeho. V tu chvíli se tomu nedá moc dobře bránit, protože jako, už to není jenom váš telefon. Takže jakmile si nainstalujete nějakou aplikaci nebo dáte přístup k účtu nějaký jiný aplikaci, může to být problém. Ta aplikace se pak může chovat třeba jako vy, nebo už to není jenom váš účet, už to není jenom váš počítač. Co proti tomu můžete dělat? Je dobrý se podívat třeba, jaký aplikace máte nainstalovaný na Facebooku, na Twitterech, na Googlech a podobně, i v mobilu. Na Facebooku třeba najdete v nastavení najdete aplikace a stránky, a tady pak máte napsané aplikace, které mají přístup k vašemu účtu. Většinou žádnou z nich tam jít nepotřebujete. Já to mám úplně prázdný. Nikam se pomocí Facebooku nepřihlašuju, nemá tam žádná aplikace přístupu k účtu. Nehraju žádný hry na Facebooku. Klidně to můžete prostě jednou za čas odstranit, úplně všechno. Když ta aplikace to bude potřebovat, ona si to zase znova řekne. Takže vyčistit aplikace. Můžou tam být třeba nějaký starý. Co se totiž často děje, je to, že vývojář dělá nějakou úspěšnou aplikaci na cokoliv. Jo? Je to celkem jedno. Lidi začnou používat. A tím pádem, když lidi používají, tak ho otravují s nějakým, hele, oprav tuhle chybu, udělej tam červený tlačítko, a on říká, to už mě to nebaví prostě, tak tu aplikaci prodá někomu, nejvyšší nabídce. A nejvyšší nabídka často přijde z míst od různých mizerů například prostě. A prostě řeknou, hele, koupíme tvoji aplikaci,
za x peněz, oni koupí, no a pak samozřejmě tu investici chtějí nějak vrátit zpátky. Čili třeba do té aplikace začnou strkat různý reklamy falešní a tak dále, nebo vytahovat z ní data a podobně. Takže je lepší tady prostě žádný aplikace nemít a dávat si pozor na to, komu nebo čemu dáváte přístup do různých svých facebookových účtů například. Podobně je to na Twitteru, kde jsou taky aplikace. Já i tady pár mám, to jsou nějaké přístupy z telefonu a tak dále. Ale není tady žádný hry typu Farmville a podobně, prostě nic takového nehraju. Tyhle ty různý rozšíření můžou být problematický. Čili zase, pokud možno, klidně to všechno vyházejte a ono se to, pokud to budete potřebovat, ono se toho ten přístup řekne znova. To samé potom na Google, pokud třeba používáte e-mail od Google, tak to je docela důležitá věc. V nastavení vašeho účtu na Google je pak zabezpečení a tady jsou aplikace od Google s přístupem k účtu. Acha na to, co tady máte. Je dobrý se na to fakt jednou za čas podívat. Nemusíte dneska večer, ale zítra. No. Podívejte se na to, co tam máte za aplikace. Ty, který neznáte nebo dlouho nepoužíváte, je prostě vyhažte. Nebudete je už potřebovat. Pokud tam je něco fakt divného, bacha na to. Vyhoďte to a pokud je to, asi heslo úplně není, nemusíte to asi, je zbytečný, ale ty aplikace prostě, pokud je dlouho nepoužíváte, jsou neznámý, tak je, prostě odeberte přístup. U toho e-mailu je to velmi důležité, protože takovýhle aplikace pak můžou mít přístup k vašim e-mailovým zprávám. Takže jsme u toho, když se přihlašujete do různých Google, Facebooku a podobně, tak je dobrý se podívat, kde jste přihlášený, jo? A když tu aplikaci odeberete, ona ztratí přístup k vašemu účtu. To bude OK odsud do budoucna. Pokud ji odeberete tady z toho Google a tak dále, nebavíme se teď o různých virech a podobně, no, to je trošku něco jiného, ale pokud to jsou takovýhle jako jednoduché aplikace, tak prostě, když je odeberete odsud ode dneška nebo od té chvíle dál, to bude v pohodě. Vše mohlo se stát, že už napáchala nějakou jako neplechu prostě v minulosti. To je aplikace od aplikace a tak podobně. Ale tím, že odeberete aplikace, které třeba neznáte nebo nepoužíváte dlouho, nebo zapomněli jste, že jste před dvěma rokama používali, tak tím minimalizujete to riziko, že tu aplikaci koupí nějaké mizera a pak napáchá nějakou neplechu. Jo? A hodně o bezpečnosti není o tom, jestli je to OK nebo není, ale o minimalizaci rizik. A prostě snížíme riziko toho, že se stane něco špatného tím, že odebereme aplikace. A může se to stát někdy v budoucnosti, taky nemusí, ale chceme to riziko minimalizovat. Jo, díky za dotaz. Tak, když se někam přihlašujete, je taky dobrý se podívat, kde jste přihlášený, protože by se mohlo stát, že nějaký váš mezera bude mít právě už přístup k účtu, akorát zrovna nevyužije z nějakého důvodu. Facebook, Twitter i Google nabízí zobrazení toho, kde jste přihlášený. Tohle jste z Facebooku, já tady vidím, hele, kde jsem přihlášený. Na nějakém Windowsovém počítači v Praze, to je OK, to jsem já, pravděpodobně. Na nějakém dalším zařízení v Praze taky. Kdyby tady bylo nějaké další zařízení, třeba nějaký mobil někde v Malajzii nebo kde, jako to asi já nejsem, že jo. Mohlo by se stát, že někdo se dostal nějak do mýho účtu a já pak můžu tady takhle jednoduše kliknout tady na tohle meníčko, na ty tři tečky a vybrat, že buď to nejsem já, nebo to odhlásit. Tím, že dám Facebooku informaci, že to nejsem já, tak oni můžou na tom na základě dát nějakou analýzu. To udělá milion lidí, může to být nějaký problematický třeba účet a můžou na to nějak reagovat. Takže zařízení, který neznáte, nebo který už nepoužíváte, třeba prodali jste telefon nebo ztratili jste telefon, tak no má je odlažte, pokud je to něco, co vůbec jako fakt asi ani jste nikdy nebyli vy, zadejte tam, že to nejste vy. Tak, podobně to nabízí i třeba Google, tady je screenshot z Google, v účtu zabezpečení uvidíte potom vaše zařízení. Hele, nějaký Windowsový počítač jsem já, nějaký telefony, který mám a nějaký další tři zařízení, který používám. Pokud tam bude něco divného, starý účty a tak dále, můžete je prostě vyhodit, vymazat. Poměrně dobrá věc je, když ztratíte telefon nebo když vám někdo ukradne, můžete ho buď to najít, nebo vzdáleně zablokovat a smazat. To je určitě dobrý, když se vám něco takového stane. Ztratíte telefon někde v taxíku a tak dále, nemůžete ho dohledat. Tak prostě buď toho vzdáleně vymažte, nebo prostě zkuste ho najít tady. To je dobrá věc. Nebo třeba, když nevíte, v kterém pokoji ho máte, že jo? Tak.
je dobrý se tam čas od času prostě podívat, abyste třeba jako zjistili, jestli náhodou tam prostě není nějaký zapomenutý telefon. Tak, tohle je první shrnutí. První půlku máme za sebou. Dávejte si pacha na fotky z kódu, nebo fotky kódu různě, který zveřejňujete. Neposílejte nikomu kódy z SMSek vůbec. Pozor na lákavé nabídky, když vám někdo nabízí něco, co vypadá moc dobře, asi to úplně nebude jako dobrý. A sledujte aktivitu účtu, abyste viděli, jestli se na nich něco divného neděje. Všechny ty věci tady jsou, jako vím, že někdy se těžko dodržují. No? A když už o nich aspoň trošku víme, možná se může stát, že si něco všimnete. Jak jsem říkal na začátku, nikdy prosím netvrďte nikomu, že vám by se to nestalo. No? Protože, jo, přesně můžete si to vyfotit. Já uhnu. Vždycky, když totiž budete myslet na to, že vám se to stát může, budete obezřetní trošku víc, než když si řeknete, mně se to nikdy stát nemůže. Já v tomhle oboru se pohybuju a pořád říkám, mně se to taky stát může. Může někdo nachytat, prostě budu ve stresu, bude moc šikovný a prostě povede se to. Ale tím pádem prostě pořád jsem obezřetný, snažím se nějakým způsobem jako vnímat, co se kde děje, všimat si detailů. Tak, pojďme se vrhnout na hesla. Já se napiju. Tak. Hesla máte asi všichni, že jo? Kdo nemáte žádný heslo? Asi si to hesla. Kolik máte hesel? Správně. Hesla dneska jsou potřeba pro všechno, že jo? Pro přihlášení firemnímu účtu, počítači, k e-mailu, k systému, kde jsou zákazníci uvedení, na Facebooky, na Twittery, na falešní účty na Facebooku, na falešní účty na Twitteru a tak dále. Vlastně těch hesel máme spoustu. Já jsem je počítal nedávno a jich mám asi 600. A... dneska prostě hesla jsou potřeba ke všemu. Prostě uděláte si, chcete nakoupit žrádlo pro kočku, chtějí po vás heslo prostě. Banky a tak dále, prostě hesla jsou všude a pořád budou. Velmi dlouho, ještě s náma hesla budou díl než my tady, bohužel. Takže pojďme se na ně podívat. První důležitá věc, hesla unikají a budou. S tím se musíme smířit, prostě budou hesla unikat vždycky. Tomu se zabránit nedá, i přestože jako jsou způsoby, jak tomu zabránit na jedné službě, jsou další služby, které ty hesla budou prostě unikat. I u nás jich je známý třeba případ MOL.cz, který mu unikla databáze, a není jediný, je jich spousta. Já jsem zrovna včera nebo předevčírem jsem psal jednomu e-shopu, kde jsem se chtěl něco koupit, a nějak úplně náhodou jsem našel, že jim uniká databáze. Čili psal jsem to taky, aby si to opravili. Stává se to a děje se to každý den. Ne všechny ty úniky jsou známý, ale prostě budou unikat vždycky. Pokud to vezmeme jako za fakt, je to smutný, jasně, ale pokud to vezmeme za fakt a budeme se tím řídit, můžeme se proti tomu aspoň bránit. Čili pojďme stanovit jako, a říct si, že hele, hesla budou unikat, pojďme se tomu nějak bránit. Může se stát, že uniknou i vaše, pravděpodobně se to stalo. Jestli se to stalo, můžete zjistit na té stránce haveibeenpwned.com. To je stránka, do které Australan Treuhand nahrává známý a veřejný úniky dat. V současnosti je tam něco kolem přes 5 miliard, protože je tam víc asi, každý den tam prostě nahrává miliony záznamů skoro. A na to, že kolik je lidí na Zemi? 6 miliard asi zhruba? Tak tady je přes 5 miliard účtů, je docela dobrý. Nejsou to unikátní účty, a jsou to jméno, heslo, kombinace například. Čili jenom já tam mám třeba různých 10 záznamů, čili není to tak, že by každému uniklo nějaký data, ale hodně lidí už jo. Do téhle stránky můžete zadat svůj e-mail. Určitě to zkuste třeba teď. Je to haveibeenpwned.com. Tam můžete zadat svou e-mailovou adresu a ono vám to napíše, jestli v nějakém veřejně známém úniku byly ty údaje nebo nebyly. Když tam nebude nic, neznamená to, že vaše data neunikly. Mohly uniknout a může si někdo ty data schovávat prostě pro sebe jako sbírku, že jo, motýlu a tak dále. Ale pokud tady budou, máte 100% jistotu, že nějaký data vaše unikly. Když tam zadáte svůj e-mail, co já tady mám nějaký svůj, tak mi to pak napíše, že oh no, pound, byl tvoje data už unikly. Tady je slovíčko pwned, vypadá strašně divně. Je to taková slovní říčka na owned, ovnet, což znamená v překladu něco jako, že si vás někdo přivlastnil, útočník, a ne konkrétně vás, ale vaši digitální identitu.
A pont je taková slavní říčka na to. Takže semka zadáte svůj e-mail, ono vám to napíše, v kterých únicích, když potom si jdete dolů, že to bude červený, v kterých únicích váš e-mail byl. Doporučuji určitě zkusit firemní e-maily, soukromí e-mail a všechny další, které jste používali nebo používáte, abyste viděli, jestli náhodou někde nějaký neunik. Jsem si skoro jako jistý, že určitě jo. Já mám pak ještě zase poslední slide, kde ty odkazy jsou, takže pokud to nemůžete vyfotit teď, tak budete v klidu potom poslední slide vyfotit. Zkoušíte to někdo? Zelený, červený? Dva e-maily zelenou. OK. A ty další? Jasně, super. Takže to máte zelený, jako je dobrá zpráva, není to jistota. Jo? Nejsou tam všechny známý úniky, protože ten provozovatel je musí dostat a musí je tam nahrát, nebo to nemusí znamenat, že ty úniky vůbec byly zveřejněny. Spousta jich jako si někdo sbírá jen tak do sbírky a pak třeba někde použije. Proto ale, abyste měli třeba jistotu v budoucnosti, tady je možnost se přihlásit k notifikacím. Buď to notify me nebo subscribe. Potom, když zadáte notify me, tak si tam necháte svou mailovou adresu a pokud do té naší služby někdo nahraje, nebo respektive provozovatel, pokud tam nahraje nějaký data, v který ty váš e-mail bude, tak vám to automaticky pošle notifikaci. Čiže dozvíte se, že hele, teďkon je tady nový únik, ve kterém tvůj e-mail je. Co je trošku na druhou stranu dobrý, na druhou stranu mocné, je to, že Have I Been Pwned vám občas pošle notifikaci o úniku dat ještě dřív, než ta firma, z který ty data unikly. Na druhou stranu, jako vlastně už říkám po třetí na druhou stranu, že jo. Na další stranu je to dobře, aspoň se o tom dozvíte. Čili rozhodně doporučuji notifikovat nebo prostě subscribe, to už jedno, abyste o tom úniku věděli co nejdřív, protože pak můžete nějak zareagovat, třeba si změnit heslo ve chvíli, kdy o tom unikujete například. Pro správce firemních sítí nebo firemních e-mailových účtů tady pak je možnost prohledávat celou doménu, že můžete prohledat doménu celou třeba jakoukoliv firma.cz například nebo vaše firma.cz nebo něco. A uvidíte, který ty účty z té firmy prostě unikly a můžete s tím zase dál nějak pracovat. To je velmi dobrý pro správce sítí a správce e-mailových účtů a tak dále. Že rozhodně velmi důležitý nástroj pro kontrolu úniku. Aspoň se o tom úniku dozvíte, což je velmi důležitý. Když o tom nevíte, nemůžete s ním nic dělat, když o něm víte, můžete nějak reagovat. Tak. OK. Data unikají občas i u nás, jsou tam i některé české úniky v tom Have I Been Pwned, taky některé ne. Prostě najdete na internetu, když hledáte něco, tak občas najdu divné věci. Někdy před dvěma rokama jsem něco hledal, našel jsem únik z české firmy Zoner, která dělá hostování webových stránek. Uniklo jim asi 100 000 údajů, nějakých 100 000 e-mailových adres a nějak uložených hesel. A válilo se to na internetu pár měsíců určitě. Takže to se stává prostě. Je to jako nepříjemný, jasně, firma to pak musí nějak vyřešit. Řešili to právě mimochodem s policií, nějakým způsobem to vyřešili. Ale, jak říkám, jsou to i český data, českým firmám ty data unikají taky. Rozhodně by bylo špatně myslet si, že tady tomu e-shopu se žrádlem pro kočky data uniknout nemůžou. Každému můžou, dneska každý e-shopík je cíl, protože prostě někdo si ty data prostě někde sežene. Takže bylo by špatně si myslet, že nejste cíl vy osobně a bylo by špatně si myslet, že tenhle ten konkrétní e-shop například není cíl. Protože ty e-mailové hesla, nebo obecně e-maily a hesla, se někomu můžou hodit. K čemu? Dneska spousta lidí používá jedno heslo na víc místech a mizerové vyzobnou jméno a heslo z jednoho e-shopíku, který je špatně zabezpečený a zkusí ho použít jinde. Ono to velmi často vychází. Tak. Případně pokud máte třeba heslo podobný, tak prostě ho zkusí upravit a prostě použít dál. Čili není to tak, že by se snažili. Dneska ty útoky nejčastější jsou tak, že seženou e-mailové adresy a hesla někde a zkouší a potom různě se přihlašovat do různých dalších účtů. Není to tak, že kdyby vám chtěl napadnout e-mail, že bude zkoušet hackovat Seznam nebo Google. To nemá moc smysl. A když se to někomu povede, tak je lepší si za to nechat zaplatit přímo od Google nebo od Seznamu. Ale zkusí se najít prostě někde nějaký loginy někde jinde a použít je prostě na jinou službu. To je velmi častý útok dneska. Tak.
Kolik takových vlastně jako uniklých dat je? Nedávno se objevila, respektive taková jedna sbírka, nebo jak to říct, uniklých údajů. Já jsem je procházel, našel jsem tam český a slovenský weby taky. Tady ta sbírka, která byla nazvaná Collection 1 a další, ta obsahovala několik miliard e-mailových účtů a různých uložených hesel. Několik miliard. Když jsem to spočítal, vybral z nich ty český jenom, respektive vybral z nich e-mailový adresy, který končí na .cz, jo, třeba seznam.cz, firma.cz a tak podobně, tak jich tam bylo 10 milionů. Pozor, 10 milionů čitelných hesel, e-mailových adres a čitelných hesel. Tohle jsou moje články, kde ty weby jsou pak vypsané. Útočníci mají dneska k dispozici 10 milionů českých e-mailových adres .cz a k ním čitelných hesel. 10 milionů. To je docela dost, bych řekl, na to, že nás tady je zhruba stejně. Dají se normálně sehnat na internetu, volně stáhnout. Jo? Není to žádný dark weby a takové ty věci. Ne, to je normálně internet, dá se to běžně stáhnout. Budete to stahovat třeba 3 dny, ale furt se to dá běžně stáhnout. Není to nic, prostě, co by bylo nějak tajně skrytý, co byste museli kupovat a tak dál. Ne. Dá se to stáhnout. Tam 10 milionů e-mailových adres.cz a čitelných hesel. Samozřejmě spousta uživatelů používá třeba gmail.com, jasně, ale prostě .cz adres, tam 10 milionů. To je docela dobrý. Teda, jak pro koho. Tak, co s tím můžete udělat? Ale počítejte s tím, že pořád i vaše jméno a heslo někde může uniknout. I když budete používat každý třeba správce hesel, dostaneme se k tomu ještě, pořád počítejte s tím, že se něco může stát. Jak jsme si říkali předtím, nikdy se jako nezaseknete na tom bodu, mám tohle, nic se mi nemůže stát. Jedna z možností je něco, čemu se říká dvoufázový ověření, nebo někdy dvoufaktorový ověřování, dvoufaktorová autentizace, 2FA zkratky a tak podobně. To funguje tak, že když zadáte jméno heslo, to znáte vlastně možná z banky, zadáte jméno heslo, ono vám to ještě pošle nějaký dodatečně ověřující kód, ten musíte znova napsat. Banky to řeší SMS-kama, protože ví, že vy máte tohle telefonní číslo, jak vám pošlo SMS-ku, třeba Jana, že jo, nedávno. Dá se to řešit i tak, od SMS-ek se postupně opouští, ale Google nabízí různé další možnosti. Třeba bezpečnostní klíč tomu říká, nebo výzva od Google. To je něco, když zadáte jméno heslo na vašem počítači, tak se vám na mobilu objeví prostě, abyste klikli na OK, že jste to vy. Kliknete jenom na OK a ten systém ví, že jste to fakt vy, že jste to ještě jako dodatečně potvrdili. To je určitě dobrý si zapnout. Umí to Google, Seznam taky, umí to Facebooky, Twittery a tak dále. Všechny jsou to jako velký sítě, velký poskytatelé to umí. A určitě doporučuji to zapnout. Je to další úroveň ochrany. Jo, nikdy nepočítejte s tím, že vám heslo neunikne, ale další úroveň ochrany je prostě tyhle ty různý dvoufázový ověřování a tak dále. Je dobrý si zapnout třeba víc, když vám ten telefon přestane fungovat, tak pořád máte další možnost nebo něco takového, abyste se do toho účtu dostali. A rozhodně to doporučuji zapnout. Tohle je to dodateční ověřování jako další úroveň zabezpečení. Je to asi v úvozovkách něco jako, já vím, každý přirovnání je špatný, jo? Ale jako když máte u dveří zámek a pak máte ještě ten druhý nahoře, že jo? Taky máte dva. A říkaj, ten zámek jako nikdo nepřekoná, ale stejně snad dáte ještě druhý. Prostě to, no? Je to jako vícenásobné ověřování. To přirovnání není moc dobrý, jo? Ale jako aspoň trošku. Takže určitě doporučuji dvoufázové ověřování, dvoufaktorová autentizace. Všude se to mají trošku jinak, ale určitě to zapnete. Je to fakt další úroveň zabezpečení. Tak, co je docela dobrý, tak některé firmy vám jako nabídnou i třeba finanční odměnu. Já vím, že jsme si před chvilkou říkali, že když vám nabízí někdo finanční odměnu, je to jako podezřelý. Ale tady, když začínáte už z toho přihlášeného účtu, tak je to malinko jinak. Oni vám dají třeba levnější tarif o něco, nebo něco podobného. Ale není to moc častý. Rozhodně ale doporučuji se na to podívat u toho, kde máte e-mail. To je velmi důležitá věc. Tam si to zapněte. Tak. Tady dostáváme se pomalu k tomu, k těm heslům, jak jsem říkal, databáze, že se dají koupit. Český rozhlas udělal takovou krásnou věc. Sehnali si někde právě podobnou databázi, nebo tu konkrétní databázi. Oni dokonce koupili za 60 korun. Já jsem říkal, to se dá stát zadarmo, to nemusíte platit 60 korun, oni 60 korun, že co to je. Takže to koupili a vydali takový krásný článek o tom, jak v té databázi jsou
hesla pana Farského, Zaorálka, Šámala a asi další 10 milionů lidí. Udělali z toho hezký článek, byla z toho, nechci říct úplně aféra, aby to neznělo špatně, oni se tomu docela věnovali, já jsem pak s něčím radil, takže bylo to docela fajn, on se mi to líbilo, jakože i takovýhle jako médium poměrně, jako, jak to říct, takovýhle mass médium v podstatě, že se i takovýhle tématu věnuje, což je strašně dobře. Protože pokud si budeme jako uživatelé říkat, to se týká jenom nějakých jako prostě hackerů nebo prostě někoho, to se týká těch ajťáků, tak to bude špatně, je potřeba, aby tyhle ty témata se dostávaly do těch veřejných médií a je to strašně super, že to rozhlas udělal. Takže oni vzali databázy, našli tam prostě pár politiků, dá se tam najít prostě ministerstva vnitra, další prostě e-maily, tam je tam spousta. Pravděpodobně některý z nich budou ještě fungovat. Nevím, neskoušel jsem, ale je to velmi pravděpodobné. Tak. Pak vydali další článek, tam měli několik článků v té sérii a udělali, to se mi moc líbilo, rozhlas udělal anketu mezi zákonodárcema a ptal se jich na různé věci. Říkal jsem, když chcete něco vědět, zeptejte se. Oni to udělali. Strašně dobrý. Ptali se na to, jestli kolik používají hesel a jestli používají správce hesel a nějaké další otázky. Bylo to strašně dobrý ty odpovědi číst, protože někteří byli vtipný, někteří smutný, a z některých se dá docela dost věcí naučit. Vydali takovýhle článek, jediný heslo je speciální sešitek, jak se bráním, nebo jak se zákonodárci brání proti útokům hackerů. To moc zajímavá anketa. Bylo několik zajímavých odpovědí. Jedna z nich je, třeba někdo tam odpovídal, ale řídím se pokyny správce sítě, včetně změny hesla. Se mi moc líbilo, zní to dobře, že jo? Ale co jsou to takový pokyny správce sítě? A jak moc aktuální jsou, to se dozvíme v dnešním pokračování dílu, jak na hesla. No ty pokyny, je jich spousta různých. Budou vám jedna instituce vám bude dávat nějaký pokyny, já budu říkat jiný, je teď si vyberte, že jo. Na druhou stranu, no uvidíme za chvilku ještě. Tak, třeba banky, dlouho jsme o nich nemluvili, že jo. Tady udělám takový trošku argumentační faul, ale kdybyste chtěli uložit peníze někde, nebo investovat, nebo mít spořící účet, šli byste za mnou? Kdo by šel za mnou? Výborně, nikdo. No, tak prosím vás, nechoďte do banky, aby vám dali radu v zabezpečení účtu a o heslech. Je to diskuzní faul, ale je moc hezký, mě se moc líbí. No. Já vám taky nedám jako doporučení, kam peníze investovat, nebo já vám ho klidně dám, jako, no, ale úplně vám to asi nebude moc k ničemu. Dejte ty peníze mě, já se o ně samozřejmě postarám. Tak stejně tak prostě jako jít za bankou, aby vám řekla, jak se stavit k heslům. Není tady snad někdo z banky, doufám. Není moc dobrý nápad. Tady mBanka nám to bude ukazovat. To je screenshot jejich článku trošku staršího, ale jmenuje se jistě dobře zaheslovaní, přičemž nevím, co tím vlastně myslejí. Já jsem zaheslovaný od rána do večera, tyjo. Někdy i přes noc. Tady prostě má nějaký článek, kde vám doporučují pár věcí, jak se k heslům chovat. My si ho ukážem, že on zase není tak úplně dobrý. A to je přesně tohle. Řídím se pokyny správce sítě, jo? Můžem se řídit pokynama banky a tak dál, ale nemusí být úplně dobrý. Třeba říkají tam v tom článku, že vaše heslo by mělo být úplně nesmysl. To je dobrá rada. Na druhou stranu, příklad, který tam dali, je tohle. Harry Potter 6593. Já nevím, co si myslíte o Harry Potterovi, jestli je to úplně nesmysl nebo ne. Nicméně tohle heslo není úplně nesmysl. To je předvídatelné heslo. Hele, Harry Potter je poměrně známý seriál, má spoustu, nebo film, nebo co to je, má spoustu fanoušků, takže určitě budou to heslo některý používat. No, oddělit celá hvězdičkou je taky předvídatelné, když to nebude hvězdička, bude to pomlčka, nebo plus, nebo něco takového, nebo nic. A na konci nějaký číslo, 6593, taky může být 65. rok, 9. třetí narození, že jo. To je předvídatelné číslo. Čili tohle heslo není úplně nesmysl. To je prostě předvídatelné heslo. No, čili první věc, řeknu vám nesmysl a pak řeknu takovouhle radu, jako to není nesmysl. Pak vám řeknou, že třeba byste měli, když budete mít heslo fotbal, tak byste ho jako mohli chytře nahradit za F0TBA1. Čili to očko jako nahradit za nulu, že to jako bude chytrý, to nikdo neví. Špatná zpráva pro banku, útočníci to dnes dávno ví. Když to dělají uživatelé, když to radí už i banky, tak to musí jít všichni, že jo.
Čili tohle to není vůbec dobrý způsob. Tohle to heslo F0TBA1 je přibližně stejně slabý jako tohle. Protože útočníci ví, že hele, očko se nahrává za novou, všichni to všem raději, že ta substituce je naprosto jako předvídatelná. Čili takhle taky ne, tohle to prostě je věc, kterou jako útočníci předvídají. No, pak v tom článku je napsáno úplně boží věc, říkají tam, troufáme si říct, že valná většina z nás někdy používá stejné heslo pro více účtů. Banka to prostě normálně přizná. Na tom není nic špatného, tady patří zprostý slovo strašně moc, moje. Není to nic špatného, pokud je pro vás takový účet naprosto nepodstatný. A bylo by vám fuk, kdyby se do něj kdokoliv dostal. To zní jako dobře, že jo? Na druhou stranu, co je pro vás nepodstatný účet? To nedokážete určit. Protože vy nevíte, o co jde tomu mizerovi, jaká je jeho motivace, po čem jde. To nikdy nevíte. Třeba vy si můžete myslet, že třeba účet na Alze, kde jste si jednou koupili inku z tiskárny, je nepodstatný, že jo? No jo, jenže třeba na té Alze můžete mít uloženou platební kartu. To se Alze stalo mimochodem, zrovna nedávno. Vydali takovou zprávu, která říká, hele, někdo nám, našim uživatelům, prostě vybíral jejich karty platební, ale nebyl to náš problém bezpečnostní, ale útočník získal někde mimo systémy Alzy přístup k heslu několika uživatelů. Patrně v důsledku toho, že tito uživatelé měli nastavené stejné slovo v více systémech. Říkali jsme si k dispozici 10 milionů účtů českých a hesel, čili někdo pravděpodobně protočil Alzou prostě tu nástu databázi, nějak to sehnal. No, ale tady jako banka říká, jako hele, to je v pohodě prostě, pokud je ten účet nepodstatný. Alza je nepodstatná, nic proti ní, ale je to jenom nějaký e-shop, kde jste si koupili prostě něco. No, ale úplně náhodou Alza vám vrutila si tam uložit kartu, protože oni to dělají trošku ne úplně hezky. A jako najednou vám to někdo prostě mohl začít vybírat. Takže jako i Alza na to má názor, jako tyhle, co to tvrději prostě. Takže macha na to, takovýhle doporučení nejsou moc aktuální. A ještě když vám banka napíše jako, hele, to je v pohodě prostě, mějte heslo jedno stejný. Ne, není to v pohodě. Protože vy nevíte, po čem ten útočník jde. On může jenom získat informace o vás, co děláte a tak dál, a potom někde prostě spáchat nějaký cílenější útok. Vy jste třeba Jana, že jo. Takže macha na to. Tak. Co byste měli dělat? Pojďme se obrátit na rozhlas, který měl krásnou anketu. Tak rozhlas napsal takovou hezkou věc, co byste měli dělat. V jednom článku psali, podle experta na internetovou bezpečnost Michala Špačka, je podstatné, aby uživatelé nepoužívali stejná slova na různých webech. To je podle něj mnohem důležitější, než jestli je v heslu speciální znak velká písmena číslice. Ano, ale to, je to tak. Můžete mít heslo, který bude velký písmena, malý písmena mít číslice, hieroglyfy a název vyhnulého zvířete, když to heslo budete mít na více místech, je vám to úplně k ničemu. Protože od někud může uniknout a pak ty mizerové vám můžou použít někde jinde. Dneska je mnohem důležitější mít každý heslo jiný, než jestli prostě máte nějaké speciální znaky nebo ne. Tady je ten Harry Potter, jo, by byl celkem OK, kdybyste ho měli na jednom místě a ne jinde. Jakmile ho budete mít na víc místech, tak to není bezpečný heslo. Když budete mít totálně silný heslo, jakkoliv náhodní znaky, budete mít na víc místech, není to bezpečný, čili každý heslo úplně jiný. A ne podobný, ne abyste pro Alzu měli Harry Potter 6593 a pro MOL měli 6594. Jo? Každý heslo úplně jiný, nesouvisející, nepředvídatelný. Ale pak, jako jak říkám, není tak důležité, jestli má malý velký písmena číslice, jako to, že každý musí být úplně jiný. Tak, jak na to, když máte, že jo, každý e-shop po vás chce nějaký heslo se někdy zaregistrovat a někde uložit, tak každý v Facebook chce něco. Ty hesla se nemůžete pamatovat, nejde to. Prostě tam ten mozek na to není udělaný, nenavrhl ho tak někdo kdysi dávno, protože nevěděl, že budou hesla existovat. Takže jak na to? Hesla si klidně někam pište. Banka vám taky řekne, hesla si nikam nepište, nikdy, pamatujte si ho. Jenže to nejde, protože si nemůžete pamatovat jako 20 hesel se prostě nezapamatujete, už to nejde, je to zbytečný. Klidně si ty hesla někam pište, jde o to kam. Tady, co zmiňovali ten sešítek někde, kde jste? A je, speciální sešítek. V některých případech je to fajn, záleží na tom, co jste, kdo jste a co děláte.
Pokud se třeba pohybujete v nějakém veřejném prostoru, tak ten zažitek asi není úplně moc OK. Pokud jste moji rodiče, což teda já koukám asi ne, tak v klidu ten zažitek mějte někde, prostě napsaný v šuplíku doma, protože jsem si poměrně jistý, že třeba vaše rodiče by nikdo nechtěl vykrást kvůli tomu, aby jim čornul heslo. No. Jde o to vlastně, jestli jsou nějakým, jako, co dělají, zjednodušeně řečeno. Pokud vaše rodiče jsou tajní agenti, tak by sešitek asi používat neměli, na druhou stranu asi by neměli být ani tajnými agentama. No, jako, sešitek yes, je OK právě pro tu starší generaci. Nemyslím to nějak špatně, no, čistě jenom jako, prostě nechtějí se učit novým programům a jejich synové jim nechtějí ty programy instalovat a pak je spravovat. Mluvím z vlastní zkušenosti. Takže napsat si hesla někam na papírek nebo do sešitku může být OK, pokud bude každý heslo úplně jiný. Je to takový správce hesel, jako není to program, je to sešitek, může to být OK. Samozřejmě ten sešitek pak nemějte v kanclu na stole. Nepoužívejte post-it lístky na monitory a tak podobně. No, protože pak přijde někdo s kamerou a fotí vás. A tam budete mít to heslo napsané. A sešitek klidu doma, v šuplíku, je to úplně OK. O něco lepší možná a použitelnější můžou být právě správci hesel. To jsou speciální programy, které ty hesla si za A pamatuju za vás, za B je za vás vymýšlej a za C je třeba kontrolu oproti uniklém heslu. Čili to může být trošku lepší, použitelnější pro někoho. Jde o to vybrat si nějaký důvěryhodný správce hesel. Těch správců hesel je milion, možná i víc. Ne každý je dobrý, ne každý je stejně navržený, některý jsou lepší, některý jsou horší. Jsou správci hesel, kterým unikly už data. To je strašný průsež, když máte trezor a někdo vám ten trezor vezme, tak je to blbý. Blbější ještě je, když se do něj i dostane. Když vám někdo vezme trezor a nedostane se do něj, tak je to docela fajn, že jo? Trezor splnil svůj úkol. Některým správcům hesel se to stalo. Unikly jim ty vaše trezory s těma heslama, zašifrovanýma, ale vůbec to nevadilo. Nedostali se k těm heslům nikdo. A na druhou stranu jsou i správci hesel, kterým ty data, ty trezory unikly a mizerové se mohly dostat i do těch trezorů. To je špatné. Jaký ty správce hesel existují, jaký se dají používat? Jsou tady zmíněny dva, který znám tak nějak jako víc. Je to LastPass a OnePassword na dalším slajdu. LastPass se dá používat zadarmo i pro počítač, pro mobily a tak podobně. Čili nemusíte hesla potom přeťukávat, ale prostě můžete mít na mobilu i na počítači prostě stejný hesla, stejný trezor v úzovkách. Je to zdarma, dá se to použít, je to docela dobrý. LastPass, protože to bude poslední heslo, který si musíte pamatovat, jiný už ne. Další, možná mám o něco radši OnePassword, to je placená věc, ale za těch pár dolarů to stojí. Tenhle ten program, nebo obecně, ty programy fungují následovně. Máte určitý trezor, který musíte odemknout jedním hlavním heslem, tenhle je ten trezor vyfocený v úzovkách, musíte zadat jedno hlavní heslo, master password, a tím ten trezor odemknete. A v něm jsou pak uložený bezpečně ty vaše hesla. Bezpečnost těch správců hesel tak spočívá převážně v tom, že to vaše hlavní heslo nikdo nezná. Je to jedno heslo, které zkuste pamatovat, čili může být docela silný a zapamatujete si ho. No, nebude to Pepa 1, 2, 3 nebo Harry Potter 5, 9, 6, 3. Bude to nějaký silnější, řekneme si za chvilku, jak se dá vytvořit. A pod ním potom, stejně jako trezor, že jo? Trezor máte pod nějakým tajným kódem a v něm jsou pak nějaký dokumenty. Podobně máte ve správci hesel prostě uložený nějaký hesla. Tím s tím master passwordem si ten trezor odebřete a pak ty hesla používáte. Ty firmy, co dělají správce hesel, jsou si vědomí rizik, který můžou přijít a můžou nastat. A oni se proti ním snaží bránit. Jak jsme si říkali taky, pokud o tom riziku víte, dokážete navrhnout ochranu. A oni o ní docela ví, protože jsou to prostě lidi, kteří se tím zabývají. Takže ty programy jsou navrženy tak, konkrétně LastPass i OnePassword, aby se těm rizikům bránili. Proč zmiňuji třeba OnePassword nebo LastPass? Já mám OnePassword docela rád, oni jsou, ta firma docela otevřená. Tím myslím, že oni publikují o tom, co se v nich děje, publikují o tom, kdo jsou, ty lidi jsou reální opravdu, mají fotky na webu, což teda nestačí, ale můžete se s nima potkat i na konferenci osobně, já některý z nich se znám osobně. Zveřejňují třeba návrh toho softwaru, mají tam 70-stránkový PDF, kterým je napsaný, jak ten software je navržený, co dělají pro ochranu proti tomu a tamhle tomu a dalších 69 stránek.
a jsou poměrně transparentní. Když je nějaký problém, oni o něj napíšou blog post prostě. Ale změníme to nebo prostě něco takového. Čili takhle se buduje důvěra. Snaží se jako být důvěryhodný, otevřený a tak dál. Pokud jsou firmy, které se skrývají nebo říkají, to není problém prostě, nebo neinformují o těch chybách, tam ta důvěryhodnost klesá. A jsou takové firmy. Některý správce SL, tuším, že Keeper se jmenuje, o nich někdo v něm našel nějakou chybu. To se stane, je to software, pořád se v něm chyby dají najít. Nějaký novinář potom napsal článek a ta firma, ten výrobce správce, ten výrobce Keeperu, toho novináře zažaloval. A v tu chvíli ten správce SL totálně klesnul u všech lidí, co se správcem SL zabývají. Protože to má efekt následující. Už nikdo v tom softwaru nebude hledat chyby. Protože se bude bát, že někdo zažaluje. Tím pádem ten software jako nebude bezpečnější. No, protože prostě nikdo měl nebyl hledat chyby a jako, když se bude bát, že zažalujou. Čili to není jako věc, jak se získá důvěryhodnost. Třeba OnePassword výrobci, když mě někdo najde chybu, oni mají radost. No, prostě oni, jo, boží, našel se chybu, my opravíme a software bude bezpečnější. A trošku to přeháním, no, ale takhle nějak to asi... Takhle nějak to skoro vyznívá z těch jejich článků. Takže ta důvěryhodnost se dá budovat třeba takhle. No? Nežalujte prostě, nebo ty firmy nežalují různý bezpečnostní výzkumníky a podobně. Jako těžko se dá ověřit, jak ty firmy fungují uvnitř. Důvěra je velmi důležitá u nich, protože můžete ověřovat, ale stejně někde ta firma může být schnilá. Nemyslím konkrétně tuhle, ale věc třeba ten Keeper. Co je velmi důležité, nesledujte takový ty články jako TOP 10 správců SL pro rok 2019. Ty články to většinou porovnávají tak, že se podívají, má ten správce SL copy-paste, nebo má ten správce SL prostě, já nevím, stojí tolik nebo tolik, ale často nesledují tu historii, která je tam velmi důležitá. No, ta důvěryhodnost té firmy v těch článcích jako není zachycená. A třeba jsou některé články, které ten Keeper řadí poměrně vysoko, ovšem, když víte, že se chovají k bezpečnostním výzkumníkům takhle, tak ho nikdy nedoporučím vůbec nikomu. A naopak jako řeknu, hele, to nepoužívej, protože tam je riziko takovýhle. Může být ten software OK, ale když tam někdo najde chybu, tak jako nebude chtít třeba publikovat. Takže ty články často takovouhle historii prostě jako neberou v potaz a potom může třeba Keeper právě vyskočit docela vysoko. Tak, OK. Jak si vymyslet třeba to hlavní heslo pro ten přístup do toho trezoru? No, nejlíp nevymyslet to v hlavě. Sorry, vaše hlava není moc dobrá věc na vymýšlení ani pamatování hesel. To si neberte nějak osobně, ale je to tak. To hlavní heslo by mělo být vymyšlené náhodně. Jedna z možností je nechat si ho vygenerovat správcem hesel a pak ho používat. Čili nejdřív vytvořit nějaký jednoduchý, a pak správcem hesel vytvořit nějaký silnější, to si zapamatovat. Nebo, co často říkám, jedna z možností je třeba vezměte seznam nějakých slov a hoďte si kostku. Kostka je více či méně náhodná, pokud nemáte nějakou cinknutou někde. Tak kostka vám padne nějaký náhodný číslo a z toho seznamu si podle těch čísel vyberte nějaký slovo. Ovšem, musíte mít nějaký dobrý seznam a tak. Možná trošku jednodušší pro uživatele, není to úplně nejlepší, ale vezmete třeba noviny, je tištěný, a prostě tušku nebo nějaký ukazovátko a náhodně zapíchněte prostě někam a tam to slovo si vyberte jako heslo. Ne to jedno slovo, ale udělejte to třeba 6x. Vyberte si náhodně 6 slov a to použijete jako heslo. Čili vám vyjde třeba někam zapíchnete, bude tam pes, někam zapíchnete, bude tam Ostrava třeba, zapíchnete jinam, bude tam napsáno policie, tak budete mít heslo pes, Ostrava, policie a další nějaký věci. Je to více či méně náhodný, ale to bezpečný heslo, dá se pamatovat. Ne. Nevymýšlejte ho v hlavě, vteřinku. Nevymýšlejte ho v hlavě, protože v hlavě to nevymyslíte. V hlavě budete dávat dohromady nějakou větu, že jo? Třeba pes se počural v Ostravě, nebo nic proti Ostravě, nic proti psům, ale náhodou. To je věta, která má nějakou jako stavbu a dá se předvídat. Čili klidně může to být naprosto nesmyslná věta, ale měla by být vytvořená, ne věta, sorry. Nesmyslný zhluk slov, nebo jak to říct, a vymyšlený náhodně. Protože náhodně někam zapíchnete tušku, vám může pomoct. Jen bacha na to, abyste si to nezakroužkovali a pak ty hodiny, noviny nevyhodili do koše, jo? Protože může být určitá skupina lidí, kteří prohrabou koše a
Nech pak najdou zakroužkovaný vaše jména, hesla, to může být docela blbý. No, to byl otázka. To víc mi podpovědí, jestli dopovědujete passphrase právě. Aha. A případně, jestli už ty útočníci se snaží vytvořit nějaký algoritmy i právě na těch passphrase. Passphrase jako seznam slov, česky máme password, pod čím si představíme jedno slovo, passphrase je jako věta, nebo víc slov vedle sebe, určitě doporučuju, protože je to pamatovatelnější než 3F8, vykřičník, 4-5, podtržítko, dolar a tak dál. Je mnohem zapamatovatelnější právě třeba PS, policie, Ostrava, strana a tak dál prostě. To si můžu zapamatovat. Problém je, že to někdy bývá dost dlouhý a některý formuláře to neakceptují. Ale určitě je lepší používat jen z těch víc slov dohromady. Může být oddělený mezerou a nemusí, to už je pak celkem jedno. A jestli to útočníci berou nějak, jestli na to nějak něco mají, mají jasně. Ale tam jde o to, že ty slova jsou vybraný náhodně. Jo, že nedávají žádný smysl, čili není to věta jako můj pes se počural v Ostravě, ale je to prostě věta, která má náhodně slova nějak. A oni potom, aby to na to heslo přišli, tak musí zkoušet všechny možné kombinace. A těch kombinací je docela dost, ono to tak nevypadá. Ale když máme třeba, dejme tomu, 10 000 slov, což můžeme mít za 10 000 slov zhruba, tak na každém tom místě, když máme šestislový heslo, nebo jak to říct? Šestislový. Co? Šestislový. Ne, já myslím těch... Slovo, které se skládá ze šesti slov. Děkuju moc, nechcete jít sem. Přesně tak, heslo, který se skládá ze šesti slov, prostě něco slovo, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, tak na každém tom místě jich může být 10 000. Což je výsledek 10 000 na šestou, 10 000 krát 10 000 krát, což je docela dost. Nevím, kolik přesně, ale je to dost. A to je třeba víc, než když máme osmiznakový heslo, na každém místě může být malý, velký písmená číslice, to je 26 malých, 26 velkých, 10 číslic, to je 62 a 62 na 8 je mnohem méně než 10 000 na 6. No, čili tam jde o to, že útočník neví, jak to heslo je vytvořené, respektive ví, že je náhodně, takže mu nic nepomůže. Nemůže si říct třeba, tohle slovo bude na prvním místě, ale je to vytvořené náhodně a on by musel projít všechny možné kombinace, aby narazil na tu správnou. By mu nijak nepomůže. To je třeba rozdíl oproti tomuhle slovu, tady tomuhle slovu nesmyslu v uvozovkách. To je předvídatelný. On ví, nebo to se často zkouší, vezmete název filmu, no, nebo jméno, příjmení prostě a nějak je zkoušíte spojit. Tady je prostě, kolik je jmén, pár desítek tisíc, příjmení taky. U nás název filmových postav je ještě mnohem méně, Terminator, Arnold, jo, tak dále. A tady pár znaků a tamhle pár čísel. I přestože to je docela dlouhý heslo, má malý, velký písmené speciální znaky a číslice, tak je předvídatelný. Tohle to není totiž pět různých znaků, malý, velký. A to je braný jako jeden, jako, jak to říct, nechcete mi pomoct, útvar, nebo jak to říct, jednotka, nebo jak to nazvat, jméno, objekt. Je to prostě jméno, jo? Není to pět různých písmenek, ale je to jedno jméno. A tady je příjmení a tady jsou nějaké číslice. Čili ve finále se to heslo zhrukne jako na jedna jednotka, něco, druhá jednotka a čtyři znaky. No, čili to velmi zjednodušeně je to, jako bychom tohle smrskli na jedno písmeno, tohle na druhý písmeno a je to. Když to tam bude ty slova náhodně poskládaný, něco náhodně, šest různých slov, tak tam není jako možnost nějak jako smrsknout. Prostě je tam šest míst, na kterým na každý může být 10 000 kombinací. A ten počet celkově je fakt velký, to nikdo procházet nebude. Když by v tom heslu byly jenom dvě slova, tak je to málo. Je to 10 000 na jedný a 10 000 na druhý, to je dost málo. I 3, i 4 je málo, proto se doporučuje 6 slov, aby to bylo těch kombinací, aby prostě bylo docela dost. Zase pozor, nemějte slova jako a, i, u, no, to jsou všechno slova, ale jako tady nejsou to dobrý. Normálně prostě nějaký jako z těch novin, když to tam někde vypícháte, tak by to mohlo vygenerovat třeba docela dobrý slovo, docela dobrý heslo. Co se týče těch speciálních znaků, jako tady třeba ta hvězdička, tak když se to použije jako oddělovač takhle jako dvou slov, tak je to taky docela předvídatelný, jo. Ale kdybychom to
ten speciální znak posunuli třeba mezi ty dvě R-ka, tak je to jako daleko méně předvídatelný. Tak, přesně tak. Je to tak. To se někdy doporučuje ještě jakoby nástavba k tomu passphrase, k tomu těm šesti náhodným slovům. To se dá ještě právě zesílit tak, že náhodně nějaký znak nahradíme náhodně za jiný. Takže bych tady měl prostě třeba policie, pes, Ostrava, strana například, tak já si můžu hodit koskou, vybrat náhodně nějaký slovo. Ta koska je náhodný generátor čísel, takže můžeme vybrat třeba třetí slovo, který byl Ostrava nebo co to bylo. Náhodně koskou hodím ještě jednou a vyberu tam prostě nějaký písmenko, třeba třetí písmenko v Ostravě, T, a to T nahradím za něco, co není podobné tomu T. Třeba za tu hvězdičku, dejme tomu. To je ještě další možnost, jak to jako zesílit ještě. Pokud byste chtěli být jako, nechci říct paranoidní, ale pokud chcete ještě víc zabezpečit to heslo, tak můžete nahradit jenom jeden znak nepředvídatelně. Ne takhle, jo, prosím, to je předvídatelné. A náhodně koskou vyberte, který číslo, který znak nahradit za nějaký jiný, už je to jedno. Tím to zase zvýšíte ten počet kombinací, protože útočník by musel zkoušet jako každý slovo, jasně, 10 000 kombinací, a ještě by musel každý písmenko nahrazovat. To už je strašně moc pokusů, už by to nezafungovalo vůbec. Takže ještě to je dobrá poznámka, díky za ní ještě se dá takhle zesílit to heslo, že náhodně nahradíte něco. Ale bacha na to, nesnažte se to dělat jako předvídatelně, jo? Nenahrazujte očko za nulu a tak dál, téčko za plus, to jsou známý věci. Zkuste zase koskou prostě si hodit a někde vybrat nějaký náhodně písmenko. Ta tuška, papír nebo noviny jako relativně náhodou to nějakou určitou zajistí. Lepší je ještě nechat si to heslo třeba právě vygenerovat správcem hesel a pak ho použít nebo něco takového. Snažím se teď říct, abyste nepoužívali hlavu. Co? Jako, abyste, když, blbý je to, když se vám to heslo líbí. Jakmile uvidíte heslo a líbí se vám, znamená to, že vypadá podobně, jako co byste vymysleli vy, a je to blbě. No. Mně se žádný moje heslo nelíbí, protože jsou fakt divný, ale to je správně. Tak to má být. Nebo cokoliv vám řekne, jako to se líp zapamatuju, jo? Třeba prostě, když očko nahradím za nulu, to je v pohodě, to se budu líp pamatovat. To není dobře, protože je to předvídatelné. Tak, další dobrý rady spočívají v tom, že máte třeba hesla měnit pravidelně. To je pořád z toho článku, ty nejmenované polské banky. Hesla máte měnit pravidelně. No, to je taky super rada, protože pak to dopadá třeba takhle. Se líbí, jak se smějete, to mi dává určitý signál. Lidi se snaží ty věci zjednodušovat. A proč ne? No, jako je to správně. Oni se ten systém snaží pak jako trošku očůrat, protože řeknou, jo, jasně, ajťáci nám řeknou, abychom si heslo měnili každých 45 minut, tak to se nedá splnit. Je to prostě nějak jako očůraj a řeknou si, my jsme ty ajťáky očůrali a je to vyřešení. Oni jsou jako vlk se nažral, koza zůstala celá, že jo, ale to je taky špatně, dopadne to takhle. Jsou na to výzkumy, které opravdu jako zjistili, že tohle lidi fakt dělají. Nebo přidají jedničku nakonec, nebo dvojku, nebo něco dalšího, prostě mají heslo, chtějí, mají si ho změnit, tak dají na konci jedničku, prostě. Heslo jedna, heslo dva, tak dá. Čili dopadá to nakonec takhle, ty hesla jsou předvídatelné. Čili ukazuje se, že pravidelná změna hesel, nebo vynucená změna hesel, často bezpečnost hesla snižuje, a co víc, často vůbec k ničemu nevede. Protože když vám to heslo unikne, a vy si ho za rok změníte, sorry, za 90 dní nebo za 30 dní, tak je to jedno. Útočníci tohle to ví, že se hesla často mění, takže jakmile k tomu heslu přijdou, tak se ho pokusí zneužít hned. Nebudou čekat, jako, že jo, hele, mám heslo tady na Pepu, tak já počkám, až se ho změní a pak mi nepůjde. To byl blbost. No, udělá to, co nejdřív je to možný, prostě, protože ví, že občas se to hesla mění. A ta změna jako, je to spíš oprus, než by to jako reálně pomáhalo bezpečnosti. Tý bezpečnosti reálně pomůže víc třeba to ověřování pomocí telefonu nebo dvoufaktorové autentizace nebo něco podobného, nebo správce hesla. Než mění heslo pravidelně, to je strašný oprus. Nikdo to nedělá. Nebo takhle, nikdo to nedělá rád. K tý bezpečnosti to nevede. Tak, OK, tady máme shrnutí druhý, poslední dneska. Pokud máte hesla, jakože asi jo, kontrolujte ty úniky dat, jestli vám někde neunikají, to si můžete vyfotit. Já vám uhnu, abyste mě tam neměli. Kontrolujte úniky dat v HaveIBeenPwned.com.
Já se vám nevím, že je to v hlavě. V hlavě mějte nějaký zábavnější věci, třeba kdy máte jít na pivo nebo tak. Hesla se nepamatujte, nevymýšlejte je. Každý heslo mějte jiný, úplně každý heslo, je úplně jedno, na co ho používáte. Jako, dobře, pravda, jedno z mých hesel je gym. No, akorát, že je to k nějakému počítači, k virtuálnímu, který by běží tamhle v batu a nikdo se na něj nikdy nedostane. A navíc v něm vůbec nic není. Je to nějaký testovací, takže jako, OK, berte to ale s rezervou, ale všude jinde na službách, kde nějaký můj e-mail, mám hesla naprosto jiný. Snažím se, i když se třeba toho e-shopu registruju prostě jenom na zkoušku nebo něco, dám se do správce hesel, abych za prvý věděl, jak dlouho ho mám a že ho mám. Každý heslo úplně jiný. Hesla měňte, až je to potřeba. Čili až vám třeba Hevard Beanpont napíše, že byl únik, nebo až vám ta firma řekne, že byl únik. Měnit to pravidelně, každých 30 dní, by asi k ničemu nevedlo. A kdybych třeba měl měnit pravidelně těch mých 600 hesel, tak bych nedělal nic jiného, než jenom prostě měnil to hesla. Nic jiného bych nedělal. A jako asi radši půl spát nebo něco. Používejte správce hesel, důvěryhodný, třeba mám password nebo last pass, já radši tam mám password. A ten KeePass? KeePass je celkem OK, ale jeho použitelnost je strašně mizerná. Protože třeba nemají programy pro mobilní telefony, není tam rozšíření pro browser a tak dál. Respektive existují programy pro mobilní telefony a pro browser, ale není to KeePass. Je to jiný program od jiného autora. Čili najednou už nepoužívám jeden správce hesel, ale používám dva. Což znamená, že hele, jak jsme se bavili, že pokud má útočník přístup k vašemu počítači, už to není jenom váš počítač, je tam určitě větší riziko. KeePass, jeho použitelnost je fakt strašná. Já ho používám 15 let, chtěl bych přijít na OnePassword, už mám koupenou licenci a nemám čas ještě, já se přesunu, vždycky něco lepšího na práci. 2 roky mám tu licenci koupenou, ale ten KeePass jako, já to nemyslím nějak špatně, ale jako spíš pro ty ajťáky, kterým nevadí, že ta použitelnost je trošku mizerná. A třeba jako normálním uživatelům, zase nemyslím nějak špatně, bych ho v životě nedoporučil, protože mě s ním seknou a pošlou mě s ním do háje. A jako, je to takový, já jako použitelnost, co se týká zabezpečení dat, to je OK, to je všechno v pohodě, ale ta použitelnost jeho je strašně mizerná. Třeba neumí, musíte si ty trezory někam zálohovat, že jo? Teď kam musíte řešit zálohování, prostě. Musíte řešit prostě, jako, jak se k němu dostanete třeba, když jste na dovolení nebo na mobilu a tak pro mě, a to normálně lidi řešit nechtějí. A přiznám se, že ani já to řešit už nechci. Takže jako, pokud ho používáte a pokud jste s ním spokojený, asi jako OK, ale prostě, jak se budu opakovat, ta použitelnost je fakt špatná. A ještě taková jedna možnost, když umíte stvořit soubor, ten se dá jak na mobilu, tak na PCčku, jo, tam budu mít napsaný pro nějaké příležitost jaký heslo a ten soubor zahesluju třeba do RARu, já tomu já nevím. No, jako možnost to je, nicméně není to správce hesel, ale je to prostě zaheslovaný extrák nějakým způsobem. Já když vidím někde na ploše potom jako soubor z hesla Toxito nebo hesla RAR nebo něco takového, jako, říkáme to určitou věc o tom uživateli. Navíc, ty kompresní programy jako RAR a tak dále nemusí být jejich zabezpečení úplně tak jako 100% jako toho správce hesel. Jako správce hesel je speciální software přesně určený na správu hesel. Ten program na komprimaci je prostě program jenom na komprimaci, nemyslím to nějak špatně, ale jeho určení je prostě jiný. Nemusí mít tak silný zabezpečení, tak silný šifrování. Správce hesel navíc hesla generuje, kontroluje oproti únikům a podobně, čili jako ještě jsem se akorát nedozvěděl někde u RARu, jak to heslo může být dlouhý. Já jsem zjistil, že je možný i víc jak 70 znaků. Je to možný, nevím jaký tam omezení. Ale neznám. Taky nevím. Cílovku. Musel bych se podívat, nevím jaký tam omezení, nevím. Takže pak, když tam napíšu, já nevím, těch 15 slov, nebo 20. Stačí 6 zhruba, pokud to není náhodná věta, pokud to není předvídatelná věta. Jako, já to nedokážu k ničemu přirovnat pořádně, ale jako není to správce hesel, mít na prošli zašifrovaný textový soubor
není správce VSO, prostě... Tak určitě ne, určitě se to nesmí jmenovat hesla, zajímavé nebo rára. No, jasně, ale jako pořád musíte počítat s tím, že někdo bude vidět, jak je to uložený. No, já třeba nemám problém prozradit prostě, jak používám správce VSO, že to zabezpečení nespočívá v tom, jak ho používám, ale v tom je master hesl. A podobně byste to měli mít vy, akorát, že ten RAR není správce VSO, je to prostě jenom program na zmenšování souboru, zjednodušeně řečeno. To je obecně ten přístup, to se řeší, že jako ve státní správě, no. Piráti to docela razej, jedna, že jsou dva přístupy k bezpečnosti, security to obscurity, že to je to fakt divnýho, co by nikoho nenapadlo, a pak je security by design. To je, že to je udělaný tak dobře, že to prostě jako nejde prolomit, nebo jako tak. Těžký to prolomit. A ta security to obscurity, to je takový to, jo, když nějaká státní zakázka dostanete úžasný systém, který mi ho vidíte tvrdí, že je jako bezpečný, ale neřekne vám, jak je bezpečný, protože kdybyste věděli, jak ho zabezpečil, tak ho se budete snadněji napadnout. Tak to nefunguje, protože vždycky někdo přijde na to, jak je to udělaný, a musí to být udělaný tak dobře, aby to nešlo, nebo šlo jako velmi komplikovaně a někdo to zjistil a mohl to napravit. Tak to je dobrá věc. Já to tady možná trošku rozšířím o to. Existují dvě takové poučky. Jedna z nich říká, že systém by měl být bezpečný, i když někdo ví, jak funguje. Akorát třeba nezná to šifrovací heslo. To je přístup security by design. Security through obscurity, zabezpečení skrz neznámost, nebo jak to říct, je princip, kdy se říká, že aplikace je bezpečná, když nikdo neví, jak funguje. Což vždycky někdo ví. Jo? Víte to vy, ví to váš kolega, ví to kolega kolegy, který mu to řekl na firmní party a tak podobně. A to vlastně systém nefunguje. Čili je lepší být jako nebát se o tom informovat o vašem zabezpečení. Já to tady možná ukážu na takovým drobným projektíku, který se zabývá tím, nebo vypisuje firmy, které nějak zveřejnili, jak ukládají hesla. To je mimo úplně tenhle to mimo přednášku naší, ale na ukázku. Jsou tady různé firmy, tady asi 100 zhruba, který nějak zveřejnili, jak ukládají hesla, a já jsem se rozhodl poznámkovat ten způsob uložení a způsob, jak to potom informují. Jsou tady třeba věc firmy jako Facebook. Facebook se nebá zveřejnit, jak ukládá heslo. Ani Twitter. Ty, u nich je to známý, nějaký algoritmus používají a prostě nebá se to zveřejnit. Když si píšu s některýma firmama, tak říkám, máte heslo uložený blbě, protože prostě někde se to zjistilo a měli byste třeba zveřejnit, měli byste to opravit a zveřejnit, jak to uděláte. A oni mi často píšou, že my to nechceme zveřejnit, protože by to někdo věděl. Říkám, já už to vím. No? Já to vím prostě. Když to vím já, podívám se na to, tak to dokáže kdokoliv poznat taky. Čili jako kdokoliv tomu rozumí, dokáže poznat, jak to heslo ukládáte. A pokud to máte udělané správně, není důvod se bát to zveřejnit. Pokud to máte správně, nebo to máte špatně. Ale není jako, máme to špatně a nikdo o tom neví, je to OK, to neexistuje. Máme to správně nebo špatně. Vidíte faktury, které pracuje s účetnictvím, ty se to nebáli zveřejnit, protože to mají dobře prostě. No, a to je podobný princip, prostě buď to máte dobře nebo špatně, a je jedno jako, když to máte dobře, klidně to zveřejněte, prostě nemusíte se o tom bát. Bál o tom mluvit. Naopak to té firmě může třeba předat na důvěryhodnosti. Nějak to udělali, mají to dobře, nějak jsem jim to poznámkoval, mají to dobře, zvyšuje se jejich důvěryhodnost. Pokud se to bojí zveřejnit, je to divný. Proč se to bojí zveřejnit? Proč má Facebook Bčko? Protože Facebook má Bčko, protože to zveřejnili jenom někde na blogu nebo kde. A nemají to jako v oficiální dokumentaci, nebo jak to říct. Já chci ty firmy donutit k tomu, aby ty informace zveřejňovaly dohledatelně, nebo jak to říct, jo? Prostě aby ty informace byly viditelné. Takže třeba Fakturoid to má uvedený někde jako v dokumentaci. No? Zatímco Facebook to má někde na blogu nebo v nějaký přednášce. V přednášce i na blogu to strašně rychle zmizí, zapadne to někam. Když to mají v dokumentaci, v nějakých třeba podmínkách ochrany osobních dat nebo něco podobného, tak tam je to jako viditelnější a dohledatelnější. A já chci, aby ty firmy to zveřejňovaly viditelně a dohledatelně, proto má Facebook Bčko. Myslím, že jemu je to úplně jedno teda, jo, ale některé české firmy mi napsali,
měli třeba Bčko a chtěli Ačko, tak jsem řekl, tak to, dejte si to někam jako čitelně. A oni to udělali, mají Ačko. A jako není to jenom o způsobu ukládání, ale je to i o tom, jak dobrý jsou, aby nám dávali, nebo jak dobrý jsou v tom informování. Proto je tam to Bčko. Takže tady, když ty firmy některé to prostě zveřejnili, není důvod, aby se prostě jako báli. K tomu se dostáváme oklikou k tomu vašemu souboru, který se nebude jmenovat hesla a nebude na ploše. Musíte počítat s tím, že někdo si to stejně dozví, že kde je, tak dále. No, prostě, protože pokud budete počítat s tím, že to zabezpečení je v tom, že se jmenuje takhle, nebo že není na ploše a tak dále, někdo to prostě může najít. Třeba někdo nějaký zákeřný program může vyzovat soubory z počítače nebo něco podobného. Ještě dobrý je, že vlastně jeden z nejslavnějších hackerů na světě nikdy nic nehackoval, jakože se snažil vhádnout heslo, ale přišel, vždycky přišel jenom oblečený jako se jako ITák, jako našel si, jakou v té firmě používá jako IT podporu a přišel tam s jmenovkou PT kombinéste a říkal, dobrý den, tam mě prostě počítači, dejte mi heslo a to spravím. Mm. A než mu to přišel, to bylo fakt dlouho. Mm. Jo, takže to, že náčelník je nějaký soubor, tak ten počítač používá třeba žena, která to pak řekne svojí kamarádce na kafy a zrovna toho bude její syn, který je jako nevíš. No jasně, je to tak. A jako tady, myslím, že to byl Benjamin Franklin, řekl krásnou věc, že tři dokážou udržet tajemství, když dva z nich jsou mrtví. Takže to je jako takovéhle pouček je spoustu jako krásných a oni jsou pravda, můžete mít totálně zabezpečený všechno a druhá strana si ten telefon třeba vyfotí nebo něco takového. Jeff Bezos měl, šéf Amazonu měl nedávno problém s milenkou, nebo to vlastně úplně nezajímá, ale psali nějaký, jak to říct slušně, uchylný zprávy, dejme tomu, a nějak ty uchylný zprávy se dostaly do tisku. A jako začal se spekulovat o tom, že mu jdu hacknout telefon a tak, a ne. A bratr tý jeho milenky si toho screenshotoval a prodal to do médií. Co to je za bratra? Asi bývalej. No, jako prostě nikdy nezabezpečíte tu druhou stranu. Můžete mít šifrování vaší strany všechno v pohodě. Tu druhou stranu nedokážete zabezpečit. Proto Benjamin Franklin to řekl, že tam musí být mrtvý, jako je to pravda prostě. Tak jo, to by asi ode mě bylo pro dnešek všechno. Jestli máte nějaký dotazy, klidně se ptejte. Jestli mě chcete followovat na Twitteru a tak dále, klidně mi napište e-mail později, kdy budete potřebovat, že budete nějaký dotaz. Tak já doufám, že jsem vás moc nevystrašil, nebylo mým cílem, to jsem rozhodně nechtěl, ale že jste se aspoň co někdy dozvěděli a že snad aspoň třeba si pořídíte správce hesel, to možná. Používal to všechno správce hesel? Zvedněte ruku, prosím, kdo? Hezky, dobrý. A kdo budete používat podmyšku? Výborně. Správná odpověď. Tak jo, super. Tak jo, díky moc.